Vítejte u Death Stranding. Minule nám dali drony, nevím na co, ale dali. No a dneska budeme dělat vedlejšáky. To je hrozný pohled. Já bych, dámy a pánové, tady tyhle streamy z Death Stranding pojal jako takový případně, dámy a pánové, kteří se koukáte na YouTubeku, bych to pojal jako takovou odpočinkovou akci, kdy si pokecáme, můžeme něco pořešit, já bych se moc nevzrušoval. Myslím, že teďka jsme v té fázi příběhu, kdy se nebude dít nic velkého, takže štěrch. Co by mě zajímalo, jak tady toto štěrchání dokáže ukonejšit PP naše děťátko, protože pro boha, takhle by se poblilo, tyhle. Ghostminere, já se nebudu teďka dívat na žádný videjko, když tak si, jestli tady vydržíš do konce streamu, tak si to prostě zapamatuju, protože teďka tady mám připojenýho PlayStation a no, musel bych to, no počkej, se na to podívám. Tak, ale čekejte, já chtěl dělat ještě předtím jednu věc, než se vrhneme na hraní. A sice, že v systému trošku stumím hudbu. Zase to vůbec půjde. Nastavení, počkat, HUD. Ano, tady není nic zásadního, ale zvuky. Hlavní ovladač hlasitosti, audio, ježíš, počkat, co to? To je hlavní ovladač... mohl bych, prosím... Počkejte. Obtížnost tady jasně. Skrýt cedule vyzazující spoilery. Ukázat pouze mé cedule. Já bych tam dal asi obecně schovat spoilery všechny, ale... Počkejte, chcete mi říct, že ta hra nemá equalizer jako možnost nastavit si... Jestli chci stlumit hudbu, co je to za blbost, pane Kojima? Co to je? Pavel Janík odchází, měj se pěkně a díky za mými. Děkuji přivelice, tak aha, víte co, tady je totiž strašně nahlas hudba v této hře, mě to docela vadí. No tak toho budu občas přeřvávat, co se dá dělat. To je jaký ztracený náklad, tady jsme... Wow, to jsme jako nedoručili, jo, posledně. No, jak můžu být... Piči s tou zasanou miskou, si to budu dávat normálně na stůl a pak ten stůl normálně utřu. Víte co, mám podložní misku tady na moji skleničku a ono to dělá hrozný kravel. To je hodně nákladů, co? Doufám, že to bylo teďka, doufám. Ačkejte. Pokojte na to, jak mi tady rostl. Je milé. No, ačkejte, já se chtěl teďka podívat, jestli náhodou... Jsem to neměl doručit jinam. Já teďka nebudu řešit. Nevím, jestli má František, máš dostříháno, Františku? Jo. František má dostříháno, ale... Budem to ještě dneska vůbec vydávat. Máš tam i ty ukázky? Jo, mám tam i ukázky, jenom teď si řeším, že mi nejde font. Jo, aha, tak to František nemá dostříhaný, protože mu nejde font. A, no, dobře. A jako dostříhaný to je. No, jenom je to porouchaný. Graficky. No, se na to pak podíváme. Tak počkejte, já něco chtěl. Už zapomněl jsem co totiž teďka, o to jde. Jo, já jsem se chtěl kouknout na ty objednávky. Standardní objednávky lze doručit pomocí dronu. Jo. Řemeslník. Tam pošlem tady tohleto, ježišmarja. Pokaždé se podíváme, jak tady jde ten Metal Gear Solid. Dívím, že to unese, ty vole. No, dobře, a tady by měly být ještě nějaký hlavní mise, jestli se nepletu, ne? Standardní objednávky, co to je? Probíhá doručení materiálu keramika, jo, to už jede. Jak to, že nejdou žádný objednávky pro sama? Neměl jsem náhodou něco, prosím, doručit? Jakoby do toho jezerního města, co bylo někde v prdeli, nebo... Kolik mám těch lajků? 60 tisíc, nějak málo. Na to, co jsem tady všechno postavil. Počkejte, chcete mi říct, že nemám žádný příběhový objednávky? To teda, a to asi musím do toho města tam vzadu, co? Už to vidím. Ne, počkejte, hele, když už jsme tady, tak poberem nějaký materiál, standardní objednávky. Inženýr,
Stařešina, stařešina, Řemoš, Řemoš, poberem. Ghostminere, prosím, dneska se už nebudem dívat na žádný videjka, já mám chuť už jen odpočívat. Spustili jsme Dead Stranding, takže všichni akční diváci odešli a dneska jsou tady už jen ti, co chtějí odpočívat, že? Tak, já bych to hodil na... Počkejte, přeskakuju, bych to chtěl hodit na autíčko, který mám teďka hnedka za rohem. Naložíme to na fáro. Korbaná kledáku je plná, jak je to možné? What the... Počkejte, já zdoručím nějaký skurvený pilulky na spaní. To jsme jednou doručovali, ne, kluci prdel, ne. Počkejte, to je zase něco jiného, už to je asi... Ne, počkejte, nedoručovali... Kurva, jestli se mi to neuložilo, tak se naseru. Počkejte, nechci vyrážet. Mám všechno na zádech. Mám to na zádech. Jo, vyrážím, ale doprděl lidičky, jestli se to neuložilo. Ty vole, WTF. No. Pozdrav pambu, Františku. Máte nějaký... Co to... Mohl bych prosím kurva vědět, co je to do prdele za extrémní množství nákladů tady? Počkejte, co mám doručit Kinžovi? Kdyby to bylo nějak líp označený, co mám doručit Kinženýrovi tady v tomhletom. Jo, tady kdyby, v této tabulce, který jezdí, kdyby tam bylo označený, co mám odmést kam? A ne, tady úplně napravo, s tím ksichtem a musím čekat, než to načte. Počkejte, inženýr. 1,6 speciální slitiny. Těch pilulí je kurva hodně. Ty vole. Ale mohl bych tady nechat ty speciální slitiny pro Inžu a pak se vrátit, co vy na to? Si to bude komplikovaný, jsi měl doručit ty pilule do prdele, mě nenapadlo. No. Šoupnem to do soukromí schránky, a teď už bych se možná do toho fára kruci prdel vejít mohl. Jestli ne, budu smutný. Ne, nevejdu. Tak to tam zabírá tolik místa? Ježíš Maria. Otevřít nabídku nákladu. Dřevoodolní oči, časodešti, ty pilule na spaní jsou obrovský, kruci prdel. Pryské řice. Ty jak já nevím, tady... To je doručovací peklo. Počkejte, ale já už vím, jak to vyřešit. Uděláme to úplně jinak, uděláme to tak, aby to bylo co nejrychlejší, prosím vás, jo? To je zbytečně komplikovaný. Ale kde pak, Mio, s Františkem bych mohl dát taky nějakou ránu, hele. Dnes, počkejte, teď jste mě rozhodil, já nevím, co jsem chtěl dělat, jo, počkejte, já chtěl... Jsou nějaký zničený kovy, ale počkejte, všechno, všechny tyhle ty sračky, které musím doručit. Tam, kde je, to mám v autě, že? Jo, nákladák. Všechny tyhle ty srance si naložit na záda, jestli to kurva vůbec poberu. Nepoberu. Tak, moment. Nesu na zádech. Tady nesu spoustu věcí, které teďka nemusím vůbec řešit. Ty vole, tak. Tohleto chci dát schránky, tak správně. Bola nebudu potřebovat, dám to do schránky. Tak a teďka co mám v autě, jo, tady nákladák. Co mám v autě, to dám taky do schránky. Počkejte, schránka, umělecký díla, inženýr, pryskyřice. Dám do schránky. A co mám ve schránce? Jo, je tady nahoře, že jo? Speciální slitiny, ne. Pryskyřice, lékařský nástroj. Mělecký díla. A je to dřevo, jasně. A tady jsou ty zasraný pilule. Prosta řešení. Do prdele, ten chlápek tam fakt fetuje. Tak.
jsem se trošičku projevil, přátelé, to mi prosím neříkejte, že je tohle to normální. Za ten člověk prostě musí být feťák, jako pokud, dobře, jedna možnost je, že se mi to neuložilo, to je jedna možnost. Druhá možnost je, že to je prostě feťák, jo, protože mu doručujeme to samý znova. Čekaj, jsou akorát ty slitiny, to je inženýr. Tady jsou slitiny pro řemoši a pryskyřice. Jo, už to vidím, tohle bude všechno pro naše hochy, takže vyrazíme s tím. Lena zdále Kirove. Lena Cia píše, uděláme to tak, aby to bylo co nejrychleji. Příklad, někde to podělám a bude to trvat hodiny, ale prdla, jestli se nemá co posrat. Lena Cia, ty mě nemáš ráda, ty mi prostě furt přeješ nějaký selhání, to je hrozný. Tak, předpokládám, počkejte, se ještě podíváme, se vám fakt kruci prdel všechno. Lékařský nástroj a ty zasraný pilule. Ne, to mi prosím neříkejte, že budu dvakrát doručovat to skurvený samý. Tak, co je tady tohleto? Tohle je motorka To je normální motorka. S krátkým výkonem. A nemám do prdle tu motorku, která má velký výkon. To nevím. Počkejte, aby mě Já mám možná v garáži, co? A jak se vezmeme tady tuhletu, to je Když ne, počkejte. Já Vzhledem k okolnostem a k tomu, kam až kurva pojedeme, si vezmu možná radši tu s tím vyšším výkonem a tohle tu hodíme do garáže. Garáž. Jo. Tříkolky jsou, ne, počkejte, ta moje tříkolka, která Jo, prdle, kde jsem si zaparkoval tu tříkolku, která má větší baterii? Já nevím, kruci. No, podívám na mapu. Jasně, děkuji, dobře, odejel si animačku, výborně. No fakt, kde je? Ne, já už vím, ona je tady u řemeslníka, už si vzpomínám, je u řemeslníka. Motorička je u řemeslníka, to je v pohodě. Sice teďka riskuji, že mi to, ne, počkejte, tohle Ne, tohle je motorka s normálním výkonem, už to vidím. Teďka sice trošičku riskuju, že se mi to po cestě vybije, ale naštěstí pojedeme po dálnici, kde se ten vybíjí. A naštěstí jsou v průběhu možnosti, jak se to nabít, takže myslím, že není potřeba se zrušovat. Ona výhoda tady tohohle šitu je, že to na sebe pobere ještě nějaký náklad, ale jako na to se asi vyjebu. A hele, tohle ten zvuk všichni známe. To mi jdou po krku naši milí mameluci, meskové, ale jakož mi ta dobrá duše, co tu byla posledně, poradila, že i auta mají sprint, tak by mě nemuseli dostat tady. Respektive, že pokud nemají auto, jakože nemají, a to auto je docela pomalý, co mají meskové, a tady dole myslím, meskové auta nemají, tak by to mělo být v klidu, no. Tak počkejte, já zaparkuju tady, jsme myslím safe. Nazdar. Třísk. Se mrknu, jestli tady gentleman nemá něco, co by potřeboval dohodit ke stařešinovi. Si nemá co doručit požadovaný náklad. Co to? Jo, vlastně píčovina, to jsou ty věci, kterým jsou tam. No. Tak tady nic není, ale můžeme se mrknout, jestli není něco, co bych mohl doručit ke stařešinovi. Ježíš Maria. Jo, řemoš, počkejte. Řemoš. Ne. Se kouknu, jo, tady je něco pro stařešinu. Abych si mohl nahodit, to je Elko. Pár věcí, když už jdu ke stařešinovi, bych si mohl nahodit na tu motorku, když už mám tu s tím Ono vlastně asi lepší jezdit s tou motorkou, která má volný prostor, tak počkejte, naložit na motorku. Výborně. Ještě něco bys tam mohl vejít, když už jsem tady. Ne. Jo, ale stařešina, výborně. Stařešina. A už možná více tento motorku nenarvu, kruci prdel. Jo, tady naložit na motorku, jsem retardovaný. A možná narvu. Kabát píše, už jsem čtyřikrát umřel. Můj nevalný skill v Dead Standing je ještě zlepšený tím, že neumím s ovladačem a je to znát. Píše Kabát 13. Hele. Já tě nechci, ale počítám, že až dojde, protože to hraju na nejvyšší obtížnost, že až dojde zase na nějaký skurvený boj, tak na to dojde. Hele, zase stařešinka. No, motorka je asi plná. Jo, už
Ještě zkusím, se tam vejde. No. Tak a víc nákladů nenaložíme. Víc nákladů, přátelé, nenaložíme, nicméně aspoň bude starok spokojený, že mu vezem velký náklad, no. Já si teďka, přátelé, nevím, jestli se nás tohleto stane jakoby od pana, a ne technika, čekejte se, šoupu ten mikrofon, mi tu nezaslání. Nevím, jestli je vůbec možný se od pana technika, teda od pana inženýra dostat se kurva drát, zas neumím artikulovat a neumím mluvit. Nejsem si úplně jistý, jestli se jde dostat od inženýra, jako z té jeho strany, ke Stařešinovi. Takže si tady nabiju motorku a pojedu po dálnici, ať můžu jít velkým výkonem. Ježmarja, se s tím se blbě manévruje, ty vole, jak jedu. Já asi pojedu tou svou trasou pro kamzíky, kterou jsem objevil a která se dá vyjet i pomocí... Jo, ačkejte, já něco teďka pochopil. Chtěl jsem říct, že po té hoře, po které jezdím ke Stařešinově, se dá vyjet i nákladákem, ale... Aha, když jedu normálně, tak mám nekonečnou, ale když sprintím s tou motorkou, tak se to... Tak se to nenabíjí, nebo co? Ne, nabíjí, tak já už tomu nerozumím. No, každopádně... Jedem, dokud se to dá. Jo, počkejte, jsou zase nějaké asi oblasti, kde to je, kde to není pokrytý, takže nezáleží na tom... Kdo jede po silnici nebo ne, a tady ta dálnice je fakt praktická a jsem velmi rád, že jsem se podílel na její konstrukci. Velmi rád. Už jsem u toho, jak se vlastně můžu podívat, jestli to tady hoši nedostavili, nebo... No. Velmi rád bych naložil nějaký náklad hošku, ale jsem plnej. Tak jo, co tady ta dálnice tady? Ta dálnice tady furt není dostavěná, takže to bude asi na mě, no. No, jedem. Kdyby se to nemuselo, no. Já předpokládám, že se teďka nic neposere. Když jsem si úplně jistý, jestli teďka pojedeme zase přes území Mesku, každopádně, jestli si vzpomenu, kudma se jede nahoru a myslím, že už to vidím, aby to nemusel být problém. Ta technicky za to jsem mohl jet, co to tady... Co to je, ne? Jo, to je motorka obarvená na červeno někoho, já si říkal. Já už vidím, tamhle tudy se jede nahoru. Je pravda, že jsem tohoto všechno mohl naložit na nákladák, ale vzhledem k tomu, že si mi to všechno vejde na zada a na motorku, tak to vezmu motorku a aspoň budu rychlejší zpátky s tím zbylým nákladem. Protože je toho co, přátelé, je toho kurva hodně. Čekajte, vlastně si můžu trošičku přitopit, když pojedu do kopce. Ona při jízdě do kopce to žere hodně z výkonu toho stroje, to za A. A za B, ještě jak sprintím s tou motorkou, tak jedu zvýšenou rychlostí, tak to prostě žere. Počkej, tady opatrně z toho se skoku. Jsem s tím trošku ťukl, koukám. To je další nevýhra té motorky, prostě s tím můžu ťuknout, takhle blbě, ale moc se to nepoškodilo, ne, ukažte to. Velmi mírně. Je dobrý. A proto mám tyhle radši ten nákladák, já si to nepoškodím, s tím prostě nemůžu jebnout o tu skálu, jo, tady v tomhle tom místě. Jo, ale tyhle radši trošku poškodit box, než ty vole jít s tím do píči pičky nahoru, jo, bych fakt nechtěl. Bum. A Brayden, pane, vám vezu vaše zboží, pane, jak se daří, pane, prosím. Kurva, vemte si to! Poslední cár píše, že to je D1 z Prahy do Brna. No prakticky, tam taky člověk nemůže dovízt zboží, aniž by s tím neťukl. Langoš píše, můžu se ptat, zdali má pán všemocná pleš pomocníka jako ty Františka. Teď má zmrduse a spoustu dalších. Jo, tak jsem doval to S-ko dědečku. Čumte na mě, S-čka chodí. Ano, šťavnatý. To mě v životě nenapadlo, že budu mít takovou radost z toho, že doručím náklad. No, 1% poškození je akceptovatelný.
Protože ty body, které ztratím tím 1% poškození, získám tím, že to doručím velmi rychle tu zásilku. O to jde. Přestaňte mi, kurva, dávat ty spíčený hermetický granáty. Ne, počkejte. Já, pryskyřice. Krásle, děkuji. Děkuji, dáme to kam? No, dáme si to na záda. A pak to necháme asi tady, ne, naložený. Čeče, poslední tady píše, že jdu na motorce jak vietnamská motorizovaná prostitutka, ty vole. Hele, já nejsem prostitutka, já se starám o doručování nákladu, já se starám o to, aby se ten objekt dostal do specifického místa, abychom ho dali tady SMSem a aby se to zasunulo dolů a... Jo, vlastně to je vietnamská prostitutka, kruci prdel, no nic no, dobře, tak jdem dál. Tady jsou nějaké objednávky, hele. No jde, tam zrovna po cestě. Tak počkejte, ale já napřed, než na to zapomenu, tak si do soukromí schránky dám tohle. Ne, počkejte, pobráceně. Mám na zádech nějakou keramiku, jo, tady nechám. Co já taky s tím. Pak bude celá strana, až budu schánět materiály, jak budu objíždět kurva po všech těch píčovinách, kde jsem to nechal, ale to je jedno. Tak, teďka máme prázdno, to je fajn. A, ale standardní objednávky, tady máme něco na doručení. Abychom mohli pobrat, ne, krucina, ale stolik toho není. A tohle je do jezerního úzlového města, tak to dovezem. Dovezem, je to jen kousek odsaď. Tak, berem. Jo, berem, sakra, berem všechno. Tak, šupí to presto. Potvrdíme. Hodíme všechno na zádička. A můžeme vyrazit. Saki Saki 5 dala, píše poslední dcera, cituje Cartmana z toho, ze South Parku, jak si v epizodě Cow Days, nebo něco takového, jak se jebl do hlavy, protože spadl z bíka při rodeu a myslel si, že vietnamská prostitutka, jak ona se jmenovala? Na klin něco něco. A příště bych tě chtěla vidět hrát Star Stable Online, píše Lenacia. No, tak to se taky může stát. Tačkejte, a náklad, abych mohl vzít náklad, který je potřeba doručit kam? Jopy, kam to chceš doručit? Inženýr se možná vyjde, ale to je obrovský, to nevím, kolik toho uvezu. Jezerní uzlový město, to asi taky poberu. Už to je obrovský, si nejsem úplně jistý, jestli to všechno poberu, Ježíš Maria. Berem hřemoš, to bychom taky mohli vzít. Dobrý, furt ládáme. Furt ládáme. Jezerní uzlový město tam jedu, inženýra taky můžu vzít, ne počkejte, inženýra možná, pokud se poberu, jezerní uzlový město, inženýra možná, pokud to poberu. Tyhle, koukejte na tu horu. Čekejte, to je veškerý stacený náklad, ne, abych mohl naložit. Asi vyjde se mi to na motorku, takže počkat. A tohle jsou všechno ztracené věci, který... Asi nepotřebuji. Tady keramiky jsou nějaké věci, které můžu celkem ignorovat, ale potom si asi můžu rozebrat na nějakou stavbu. Ale jsou tady výbava, takže na to můžu srát. No. Takže... Myslím, že můžeme. Žádné objednávky tady nejsou. Co to je? Aha, aha, no. To je moc pěkný, tyhle, ta hra. Proč je tady tak nízký strop, ježišmarja? Já si říkám, co to spadlo, ono to spadlo z vrchu, ta hra mě to nechá naložit na záda, ačkoliv je nízký strop a pak mi to z toho stropu schodí, protože je nízký strop. Ty vole. Hračky, hele, samé uposto, hodíme si to na ty zádička. Welcome to the rice field, motherfucker, píše poslední car. No ne, poslední car, tohle není Vietnam. Tak ačkejte, si jdeme, když máme ten náklad, tak si jdeme do toho městečka. Teďka kudy se jede dolů. Hele, kudýři, nazdar hoši, jak to je? A vynesete boty mesku? Co dělají pro boha? Proč panikaři, jsem taky kurýr. A víc, ještě motorizovaný. Hoši, pořiďte si taky motorku, já vám klidně pár vyrobím, jsou kurva levný ty motorky. Počkej, daj si dobím nádrž. Já jsem chtěl zacouvat teda. Tak, výborně.
A jedem. A čekejte, kde byla ta cesta dolů, kruci? Prdele, bych nad sletěl od někud. Ne, počkejte, bylo někde tady, ne? Ne, počkejte, už to vidím, jo, tady byla cesta dolů. Je docela vtipný, protože ono nejde sjet tudma, kudma z téhle kovy. Novou stovka, on bych možná mohl naložit, jestli to zvládnu. Ukažte to? Nemohl, jsem kompletně plnej, nevadí. Čekejte. Aspoň dělám nějakou užitečnou činnost tady, že jo? Tvé, koukejte tohle, já se divím, že z toho nespadnu, z týsku, ještě... Ježíš, tím se tak blbě manévruje. Ještě nám začal časodešť, což je trošičku na hovno, protože nemám žádný opravárenský... nemám žádný opravárenský spray na ty kontiče. Ale to nevadí. To nevadí, protože s touhletou motorkou dočíme to zboží, co by dup ještě dřív, než se stihne poškodit. Ten časodešť byl docela průser, když člověk... To je tady spoustu poštěnýho nákladu, já to prostě nevezmu, a tady konec lana, ty vole. Já držím brzdu a ta motorka nebrzdí, to je v prdeli. No chtěl jsem říct, že ten časodešť byl docela problém, když člověk chodil pěšky, a teďka s tou motorkou by to mělo být v klidu. Jo, protože... To nejede v tom bahně. Protože ten náklad ručím poměrně rychle, tak počkejte, baterku dobíjet nemusím. A teďka kudma se jede do toho města, já myslím, že no, tady je ten pitomá řeka, která se tak kurva utopit. Kdyby radši pojedu pomalu přes ty šuty, jo, tam je ten most, ke kterému se musím dostat, takže asi dobrý. No. Je trošičku blbý, že asi pojedu přes území mesku, takže se na ně ty hovada vrhnou, možná, ale protože jsem rychlej, tak jim můžu přátelé nasrat. A teďka si, pardon, nevšímám chatu, protože se soustředím, abych se vymotal z celé té deštivé slajdy, do které jsem vstoupil. No. Posledníčar píše, vidím dvě motorky, asi už přestanu pít. No, to bys měl přestat dopu. Obys teda měl. Jo, očkejte, jasně, tady je prostor pro dálnici a hele, jsme tady. Pěkný. To fakt nemá moc dobrý brzdy ta motorka. Čekejte, tady to chtělo most. Tady někdo hefl do vody, to je blbeček. Tyhle, samé prosím, já ti žádám, nejebni s tím nákladem o skálu, buď tak hodnej. No tady je kurva, on to je kurva výborný, tady má být potom dálnice, no ale... Jsem tady chtěl postavit most, přátelé, ale ta hlavně nenechala tady postavit most. Stojí blbá motorko, do prděle. No, je všude moc hluboko. Nebo jako respektive červená je problém, žlutá je v pohodě. Ale červená... Červená je v hajzlu, žlutá je v pohodě, ale mohl bych tam totiž zůstat v té vodě taky, víte co. Což bych nechtěl. No, tady je asi žlutá, tak pojedu vedle toho žebříku. Já, padlo to výborně. Tak, tady mám nějaké doručení. Po cestě to můžu dobít, mimochodem koukejte, jak mi to vyžralo tu baterku, to je ta krátká cesta. Ještě jsou tu všude ty generátory. Poslední cel píše, jsem rychlej, ty mi nahráváš. Tak jako, hele... Ty musíš ze všeho dělat sexuální narážku. Jo, upustil keramiku, chudák. Nazdar pánové, vám nesu obrovský kargo, doufám, že budete spokojeni. Jsem jedinej, co tady, kdo tady dělá nějakou práci, ty vole. Nazdar. Tak, tady to je, prosím, vemte si to. Kolos mě opouští pro dnešní den, no to je škoda. Everything is awesome. Everything is great when you're part of the team. Everything is awesome. Dobrý. Tak dávajte to escort, ty vole, já si to tam dávám. Já si to tam dávám, jsem dvojnásobný držitel titulu Legenda Legends. Aspoň něco mi jde, když už ne. To já měl být fakt pepelko. Tak, čekejte. Tady se doručuje ten ztracený náklad, ne? Ojen, tady jsou nějaké objednávky, jasný. Ztracený náklad, a to je co?
Ne, tohle je všechno. Já už to vidím. Tak to jsem předtím udělal asi píčovinu v tom, jak jsem byl v tom jezerním městě, ten ztracený náklad, ale to je úplně jedno. Nechcem doručovat nic, tohle všechno doručíme na místě. Tak a tady jsou nějaké objednávky, jestli jsem viděl, objednávky prostě má, to je někam do prdele, tam nechcem, takže sdílená skříň. A zkusíme doručit nějaký šity, které jsou po cestě, ale ke starešinovi už dneska nendem. Řemoše berem, starešinu neberem, tam jsme dneska byli, tam už znovu nejedu. Stařešina, Inža. Já ještě všechno unesu. Ale jsou už akorát nějaký jiný věci. Stařešina, stárček, dědula. Dobrý, berem. Poslední tady má nápad na mim, no to je výborný. Tak, páme odsuť. Tak, tady máme vyřešený a teďka se musíme vlastně stavit u všech, že jo, který máme po cestě, to je fajn. Teďka... Měj příjemnou cestu, no já se pokusím mít příjemnou cestu. No a teďka potom přemýšlím, já jsem rozhodně pojedu nákladákem, protože budu mít kurva hodně zboží, který budu potřebovat odvíst. Alright? Ale potom přemýšlím, jak je ta další mise, která mě zavede do další části hry. Jestli si mám vzít nákladák nebo motorku, no asi bude záležet, kolik toho povezu, že jo? No, počkejte, já stačí ještě jednou skennu. Ale myslím, že jsem předtím měl tady, že jo, podle toho mostu. Jo, naštěstí, jak člověk dupne na plyn. Mimochodem, já přemýšlím, jestli ten shooter tady u této cesty, jestli je to prostě vadný game design, nebo jestli je to prostě součást hry, protože tady se terén mění. Díky specifickým událostem ve hře, jo? Fakt přemýšlím, jak to může... Ne. Ty vole, já držím brzdu a ta blbost jede ještě minimálně 4 metry. Kurva, co to? Jako já chápu, že se jedná o specifické fungování. Jo, jako já to všechno chápu. A zatraceně, mohlo by to brzdit nějak líp. Zas tak rychle jsem nejel. A tady musím vyjet tu dma. Ne, vedle. Já, výborně. Bohužel, dokud nebude postavená dálnice, tak... počkat, chirálka. Dokud nebude tady postavená dálnice, tak ono bohužel není úplně ideální. Počkej, mohu občas něco skennout, jestli se něco neválí. Asi neválí, co to je? Ne, to je nějaká pičovina, sorry. Tamhle plave něco, co se má doručit do jezerního úzlového města, jú. No. Asi to neplave, je to tamhle položený, to bychom možná mohli naložit. No, jakmile se dostanu do oblasti mesku, tak zdrhám, protože mám na sobě spoustu nákladu, který by nemusel být rozplákaný. Wow, počkej, ten vyšel nějaký patch, kdy po úderu naberu poškození, no, to jsem nevěděl, to bych jel opatrnějc. Nebo možná v tom nákladáku to bylo víc v bezpečí všechno? Wow. Já si nepamatuju, že bych kdy po těch mých kaskaderských kouscích měl potom nějaký problém s ty vole, já jsem zapomněl, jak jsem tak, že jsem kurva naložený. No tak, ježišmarja, samé, kurva. A jo, počkej, já nemůžu vyrovnávat, protože ten vůl si to nedal na záda, ale do ruky. Já si říkal, proč to nemůže vyrovnávat. Ježišmarja. Počkejte, ne, animace. Zapomněl, že během animace nemůžu otevírat menu. Zahraje až příliš dokonalá. Tak, nemůžu? To nemůžu přirovnat, nevadí. Tak, moment. Jednak přestalo chcát, to je milý. A zjímám něco můj most, on je sice postavený docela vadně, ale líp to v tomhle tom skurveným terénu nešlo, to je ten problém. Zde jste dostali pozorně, jo, 1000 lajků, to je super, to jsem rád. To je most na svém místě, ale tady je furt omráčený mamluk, pardon, chci říct, mezek, co jsem ho sundal minule. Sověci začíná zase chcát. Děkuju, a jedem dál. Tak, já už to nechci moc protahovat, tu dovážku, přátelé, protože chci je, takže prvně k Řemošovi, pravda, že u Řemoše, jak jsem říkal, mám tu motorku, která má větší baterku, ale myslím, že není potřeba se vzrušovat kvůli motorce s větší baterkou. Tady je možná zrovna dokonce můj generátor tady při cestě, se nabijem. Je to můj generátor, ale
nedostává moc lajku, ačkoliv je tak příhodně na místě. No nevadí. Mě fascinuje, jak je tady ta Eloy a... A ten Watcher nebo co to bylo. Mimochodem, chlapé, není moc slušný dávat motorku přímo do cesty, Ježíš Maria. Son of a bitch. Ty vole, já se pobleju. No to padá dolů. Jsem se měl vplížit dovnitř. Na to je fuk. Jo, doručujem cargo, vidím, výborně. Máme motorky, vole, jeď. Teda, on se mě zeptá, jak to sakra vy hoši z bridge zvládáte? Are you fucking kidding me? Do prdele, teď máme motorku a je tady dálnice. Už mi hlavně kurva nic nedávej, prosím, už mi nic nedávej, ty vole, mám těch granátů taky plnou prdel tady. No, se musím vohnout. Co mi tady upadlo? Jo, tohle. Langoš mě opouští, jo, to mě mrzí. Doručit požadovaný náklad, to ještě musím dovést, jasný. Nevím, proč je tady vůbec napsaný. Stacený náklad doručovat nebudu. Ale ze sdílený skříně bych si mohl ještě něco nabrat, co je po cestě. Čekat, stařešinu ne, tam nepojedu teďka, teď jsem zvláštěl s velkým úkolem. To je všechno pro stařešinu, do prdele, no tak na to sedu. S prominutím, vyřeším někde jindy, co mi fakt nechce tam znova jízdit, někdyž. Jako? Hej, teď co, počkejte, hele, já mám nápad. Jestli se mi všechno vejde na záda nebo na motorku, jo, jak to vezmu, jestli ne, tak na to sedu. Stařešina, staroch, dědula, tak. Počkejte, chcete mi říct, že to fakt vyšlo na motorku všechno, co jsem nabral? Moment. Přihlásnici náklad. Sdílená skříň výbava. Já jsem všechno nějak naložil na motorku? Wow. OK. Dobře. To je nějaký sdílený náklad, no tam to se můžu vyjebat. Výbava. Materiály. Wow. I mean, wow. Dobře. Tak jo. Určitě ta motorka má větší... No fakt, tam se asi vyšlo všechno. Nebo nevím. Každopádně, tak dobře, ještě jedna rychlá oklika ke stařešinovi, prosím. A potom zkusíme nějak něžně sklesat k inženýrovi, vlastně sem se už tovat nemusíme, že jo? Ale uvidíme jo. Uvidíme, jak to dopadne. Já nevím, asi už znova k inženýrovi nepojedu, když by, no. Uvidíme, co bude mít u sebe stařešina. Jestli nebude mít nějaký jo, velký materiál na doručení. Jestli bude, tak to možná ještě k Řemošovi vezmu, ale jestli nebude, tak pojedeme rovnou za inženýrem. Potom do hlavního města, naložíme ten náklad, který máme tam vzadu, který už kurva potřebuje taky odvést. Mě teda na to asi sedu, já už víc nákladů nepovezu, protože mi běží čas s tím druhým nákladem, tak už nechci moc zdržovat tady. Tak, já si musím po očku mimochodem taky hlídat to napájení, protože jinak mi to chcípne ta chlupku, což je blbý. Jo. A ta motorka se vybije, člověk neví ani jak, a ten déšť mě docela sere. Počkejte, já si musel jít ty nudy. Se nedostanu. Tak čekejte, je docela možný. Já mám takový pocit, že možná jedu blbě teďka nahoru. Já hlavně nic neupustit. Jo, možná fakt jedu blbě. Krucinál. Šutry blbý, tohle je terén za všechny prachy. Čekejte, trošku odsouvám. A no jasně, proč ten šutr objíždět, kdyby do toho... Náklad zničený. To už musel být jednutý pěkně přetí ten náklad, protože za takovou krátkou... Jo, jedu blbě, jasně, že jedu blbě. Já vím, že ten náklad poškozený, ježišmarja, běžte se vysrat pro boha.
No, ale ten náklad musí být už pěkně i tady předtím, protože po takovýmhle krátkým pobytu na časodešti by to, no už to rozpadám. Po takhle krátkým pobytu na časodešti jsem se měl fakt podívat do prle, jak moc to je poškozený. Po takhle krátkým pobytu na časodešti by se to prostě za normální okolností nerozjebalo. Ten časodešť tomu dává, ale buďte to kurva silný časodešť, nebo nevím. Tyhle, já už fakt nevím dneska tady. Jedem dřív, než ten déšť dorazí další náklad, který převážíme, jo. No, abyste pochopili, tohle je náklad, který upustili jiní hráči, nebo který takže spíš tady doručili jiní hráči na jiné místo, než měl být doručený, já ho teďka doručuju. Což bohužel znamená, že ten náklad nemusí být v buch jakým dobrým stavu, což očividně moc není, no. Já to se dá dělat. Ježišmarja, vystup, to je kurva! Můžu bych vědět, proč ten blbeček vystoupil na pravo, když na levo měl fůru místa? No a teďka neprojdu přes tu Ježišmarjo! Vystup z té skurvený motorky. To je jako nějak, jak je to vorezlý ten náklad úplně, to je hrozný. Jo, vy nevidíte svini. No jo, pardon, já jsem zapomněl. To je moc, tohle jsem chtěl. Šmara, si to poberte. Doručit stacený náklad. Počkej, co? Ne. Počkejte, co? No se to všechno rozpadlo, co měl na té skurvený motorce. Počkejte, co? To je vtip. Ne, to je vtip. Počkejte, no se to fakt rozmrdalo. Stracený náklad. Inženýr. Nebo jsem to nepobral? Já nevím, co se teďka stalo. Se možná všechno, co bylo pro toho stařešinu, se asi rozpadlo, nebo já nevím, kurva. No to jebu. Hele, stařešino, polit mi prdel. Končí. Ne, počkejte. Moment. Proč to září? Proč to kurva září, když to nemám doručit sem? Já na to jebu. Jedem rovnou do jezerního města a pak půjdeme už po nějaký příběhový misi, tohle mě irituje. Počkejte, já tady zkusím. Jo, počkejte, moment. Je ten skruvený generátor tady. Hej, koukněte, jak to žere. Ty vole, já vím, že jsem to říkal i minule, ale ty vole, kdyby tohle jelo na naftu, tak ty vole, z toho vigretka byla úplně triggered, jak tady ty vole plítvám. Tak a ta motorka už má taky docela dát za sebou. No je mírně narezlá, ale to je v pohodě, tak počkejte. Kdy byla ta cesta dolů tady? Jestli se někdy dalo sklesat, já už nevím kudy. Ne, tady je řeka, to je blbý. Někde vejš to bylo. Já myslím, že dělám zbytečnou píčovinu, asi nebylo jednodušší jet prostě. Asi by bylo jednodušší jet. Tyhle, ne, já to asi jebu lidi, já prostě sklesám tou normální cestou a pojedu pod... Kluci prdele, pojedu po dálnici, to bude nejrychlejší. Aha. Takže ono bude ještě ke všemu chcát, no to je milý. To jako, o to spíš to musím doručit rychle. No, jasně, že ten náklad, který jsem naložil, už byl pěkně jetej a ten déšť to teďka kurva pěkně doráží. No, to se dá dělat, naštěstí to není objednávka. Ale tady je něco, co bych mohl... Jasně, ty vole, jo, kurva. Brzdí, kurva, ta motorka mě fakt triggeruje. Tak naštěstí teďka nerozmrdávám náklad, který by byl nějaký. No hele, jak se to rozpadá. Hele, jak se to rozpadá v tom času, ještě ten náklad musí být úplně v prdeli. Naložím to na záda ještě? Nenaložím, mám plnej skurvenej. No nevadí. Jedem. Naskoč na tu motorku. Proč? Mohl bych prosím vědět, kdo měl ten geniální nápad, že mlácení bude na stejný klávese jako na skakování? Nechápu. Tak koukněte, jo, hele, mrkejte, jak se to kurva úplně rozpadá ten náklad. To musel být hodně domrdaný, než jsem sem, ty vole. Když jsem sem už jel, wow. Čekám eskové, jestli se nepletu za úřadu, jo. Tak doručíme, v jakým stavu to je, naštěstí, jak říkám, to není objednávka. Tak mi za to nebude nikdo strhávat skóre.
ale no. Co už, už to bylo prostě v blbým stavu. Říkám, je to v blbým stavu, jak jste to odevzdali, tak to doručím ve nejlepším možným stavu, ale protože to bylo v blbým stavu předtím, tak nemůžete čekat zázraky. Dobrý. Teďka ideálně z té skurvený dálnice nespadnout. Mimochodem, jestli mi prosím píšete něco do chatu, tak to píšte s tím svině Radovan se zavináčem, protože teď se docela plně soustředím na tuhletu akci, abych to dovez a nezbytečně zdržoval. Tak, čekaj, tankovací stanice, tohle je výborně postavený generátor. Co bych chtěl někde možná postavit taky takovej. Kdyby mohlo přestat chcát už do prdele, že jo? No. No, kurva. Ten déšť mu dává pěkně a ten, ty kontejnery musí být pěkně domrdaný. Dobrý, ale rychle to doručíme. Rychle to doručíme, než ten časodéšť úplně... Jo, než se ten časodéšť úplně rozmrdá, ty vole, ale jako wow. Jo, připomeňte mi, že jsem chtěl ještě razit generátor do tohohle místečka, ať tady lidi nabijou po cestě a s někam semhle to jednu. Nebo semhle? No to je putna. Semhle bych to mohl dát, když už je tady to parkoviště, vrakoviště, nebo jak se tomu říká. Tak, jsem dostal nějaký přidělený lajky, to je fajn. Všičku energie. Tyhle, ten déšť mě irituje. No teď sebou budu vážně nosit nějaký spreje. Už se těšíme, že dostanu nákladák, který má krytou korbu, protože ty kradený nákladáky, který mám já, krytou korbu nemá, je to docela na hovno. Co děláš, vole? Jo, aha, on to vzal do ruky, jasný. Ty vole, co to kurva bylo? Co to do wow, same, co to do prdele bylo tady? Prosím, řekni mi, co jsi to kurva udělal. Ale mrdat. Tady, sežer si ten náklad. Naštěstí to nejsou objednávky, tak mrdám úplně na stav. Dělej, žer, hajzle. Ty vole, jako, co to bylo za kung fu uhyb, tady ten kreten. Jo, já už možná vím, co to bylo za kung fu uhyb. Takže ten blbeček si vzal tu zboží z té zasrané motorky. Což nemusel, kurva, protože ta hra by to vzala i z té motorky. Nevím, proč to udělal. Jsi zrovna přijel do Mexika, píše poslední car. No, Mexiko je cool. Dobrý automatický přeskakování. Trošku mi to ale snížilo skóre, vidím. No, to je jedno. Jo, mám doručený, co ten dash venku. Furt chčije? No, nechčije, to je fajn. Tak to asi vyřeším tady, co jsem chtěl udělat. Chtěl jsem... No, počkej, dám PC cave nějaký tady schránce, když už jsem u toho. PC cave mám tu, ne, lezeckou kotvu, keramika, nemám tu. Opravovací spěch na kontejner, to mám jebu, vám to doručím ve stavu, jakým to je. Ale potřebuju si vyrobit prd, hovno, a potřebuju si vyrobit, vypadni z té skurvený obrazovky, hajzle. Potřebuju si vyrobit jedno PCK, tak, berem. To opakovaný potvrzování mě tady tak, kurva, irituje. Tak jako už by ten dash stačil, jo, do prdele. Naštěstí mi ten mírně sníží celkový score, když to doručím rozjebaný ty balíčky, jo, protože je to celkový score a to nemusím řešit, že jo. To tady velmi snadno ještě zvýšit, ale no. Nemuselo by. Je to jen drobnost, jo, ale.
Nemuselo by. Tak čekejte, já chtěl ještě kousek sem hlát, dokud nechčí. Tak tady jebnout, kde to? Jo, semhle někam bych to mohl jebnout. Jo, hele, semhle. A čekejte, kde mám to PCK, tady. Generátor. Stavební oblast pro silnici, to vidím. Já... Ty vole, ta hra je hodně nedodělená, protože teď by bylo výborný dát generátor přímo vedle té silnice, aby se lidi nabili, když jedou kolem. No ale ono to nejde. Ono to kurva nejde. No ještě bude chcát, no to je výborný. Tak kam nejblíž to můžu dát k té posrané silnici? Prosím, řekněte mi, že to půjde někam sem, vykundy. No, dejme tomu. Trošku chči, ale to je úplně jedno, nemusím řešit ten náklad, ten může taky vlízat prdel všechno. Ukažte, jak daleko to rozsáhne. Téměř zničeno, reverzní tříkolka. Jak moc si... Mám tady někde napsaný, jak moc blbě na tom ta tříkolka je. Já na to zmákne. Jo, to je fajn, do půlky silnice. Ale má ta motorka to ještě zvládne do toho města, a když ne, tak nevadí. Doběhnu. To je jen kousek. Teď mám pocit, ne, furt chči je. Já to nevadí. Tak, teďka tady ti kokotí hodí poplach, ale to mi může být u prdele, protože jedu na maximální výkon. Tak co, mají mě na skenru? Mají mě na skenru, no teďka budou házet ty harpuny. No a mi můžou nasrat. Furt chčí je, furt chčí je. Se hodila nějaká předpověď počasí. Ale počítám, že čas to ještě kurva nepředvídatelný. Detrox spíš, že tu moc nemluvilo o Lorencovi, no tak dneska nestojíme, takže pan Lorenc není relevantní. Ohněte s tou sračkou, díky. Tak, náklad je drobejtek rozmrdaný, ale nemusel jsem to vůbec doručovat, jo. Tak. Já to tu píčovinu zaparknu dolů, protože koukněte, jak je to úplně na sračky. Tak, čekejte. Ty vole, ještě se s tím rozmrdej, vole, ještě se s tím rozmrdej. Tak. Vedle je všechno, ty vole, všechno si vemte, kurvy, všechno si vemte. Mio, já se nenervuju u hry. Už jsem si myslel, že bude nějak buzerovat hajzlík. Jo, tady to máte. Prosil bych Esko. Na, Bčko. To bude ten skurvený déšť. Nevadí. Ty jsou ty doplňující náklady, to je dobrý, to je dobrý. Náklad jak pan Marcelus, totální rozmrdaný, píše poslední cerno. A tohle je ten svetovaný pán jistého specifického etnika s kleštěma LED lampou, to je pro něj, taky jsme tady v suterénu. Tak výborně, a teďka doručím ten zbývající skurvený náklad, u kterého asi Esko nedostanu, protože toho bylo hodně, ale to je úplně jedno. Tak. Všechno kurva naložíme na to skurvený auto. Já mám zase pocit, že se tam nevejde, koukněte, kolik toho je. Ježišmarja. Ne, počkejte. Ne, to se má taky doručit. Ježišmarja, vyjde... To asi nevyjde... Moment. Ono to bere tu motorku, ne, to, ne ten náklad jak. No jasně. Tak, moment. Uskladníme vozidlo. Aspoň se opraví při té příležitosti. Protože dáte něco do garáže, jak se to opraví. To je fajn. Mia píše, tak co youtubere, už máš chlapa? Nemám.
Nebo jak to říká vždycky cáda retarda. Já jsem říkal, že se teďka dělo, ono se to nějak jeblo nebo zaseklo. Tak a teďka, necháte mě to naložit na auto, necháte, výborně. Tak a tady bych mohl kurva všechno pobrat. Pravda, že kdybych se dostanu nižší skore kvůli tomu, že to trvá tak dlouho. Ale co už. Co, jde se mi to na auto? Jde, kurva, nejlepší auto vůbec. Se musím dívat, co je to kurva za ty mise, jo? Kdybych věděl, že jsou zase ty léky pro toho zasraného stařešinu, tak si to nevezmu všechno naraz. Tady mám akorát žebříky a PCK, to nepotřebuju. Tak a počkat, když se podívám na sdílenou skříň, mám něco, co je po cestě? Ne, zase mi, ne, počkej, tady je Injas. Ne, zase stařešina, ke stařešinovi už nejedu. Byl. Aby si mohl ještě vejít na auto. Nevejde. Shit. Tohle by si mohl vejít na auto. Nevejde. Čekejte. Aspoň tohle. Ačka, to je XL. Možná proto se mi to na to auto nevejde. No a ještě si to dám na záda. No. Počkej, nějaký SK bych tam mohl naložit. Ty jsou malý, že jo. Ještě od toho Řemoš. Stařka neberu. Stařka neberu, Injas. Zkusíme tohleto. Kažte to. Jo, SK tam ještě vezmou, vejdou, to je dobře. Stařka. Tady snad všechno kurva pro stařku. Se nedivím, protože kdo by se chtěl škábat nahoru za stařkou. Injas, stařka, dědula, Injas a stařka. Se to zkusím jednout na záda, počkejte. Tak. Já vím, že mám motorku Berserkre. A nějak nechápu tu referenci. Je tady otázka, jestli si nechci trošku zvětšit hlavu. No možná bych trošku mohl. Jak tady sedím zapadlej. Zas nebo moc. Zas nebo moc, nemusí tu má radioaktivní hlava čouhat jako. Tak, čekejte, vejde si mi to na ten? Jo, vejde. Výborně. Tím máme, myslím, absolutně plně naloženo. Tak, mám všechno? Čekejte. Jo, ta skříň byla prázdná, že jo? Že ta skříň byla prázdná, tak asi v pohodě. Akorát mě mrzí, že tohoto auto možná nepřičká transport, protože je už docela jetý. A jako ještě nejskří, jak začne jiskřit, tak se budu muset zaparkovat. Ono je blbý a budu se asi muset ukrást u mesku nějaký další, potom autíčko. Protože tyhle ty auta od mesku, ty jsou ukradený, tak oni nejdou opravovat v těch garážích, jo? Že ta hra po mně potom chce, abych si vyrobil vlastní, ale zase furt chčije, co? Dobrý. Chčí je, ne? Jo, obrácená duha, takže chčí je. No, počkejte, bych si mohl postupně kontrolovat, jak náš náklad. Ale dobrý, v tom autě je to asi lepší, no. No, teďka tady trošičku riskuju. Hele, viděli jste ho, byl tam hajzl. Tady, oni jsou tady hnedka, u té dálnice. Nejasný. Protože jsem tu projel, tak číhaj, jestli se budu vracet nákladem. No tak číhaj. Ovšem mají hoši smůlu, protože jsem moc rychlej na ně. Prosím, žádný dvojsmysly poslední, care. Žádný dvojsmysly, buďme tak laskaví. Tak jo, tohle proběhlo dobře. A já bych si mohl trošičku dobít fáro. Se tady nabírá takový chlajku, mě taky mohl napadnout sem, jebnout tu. Já jsem mohl jet po tom mostě, co? No to je fuk. Jaký mohl napadnout jednu ten generátor nějak líp. Ona si příště dáme nějakou, nebo uvidíme, nějakou potom specificky stavící epizodu. Mě stavění baví, přátelé. Tak. Doručujeme veškerý náklad, kamaráde. Tak. A vracíme. Tohle si všechno vem. Tak, pro nějaká animačka? Asi bude.
Díl. Well, the cargo's in great condition. I think so, motherfucker. Vej, naber tam ty S-ka. Jo. Šikovnej já. Jo, jaká ten veškerý doručený náklad, co ti šmejdi chtěli doručit sem. Výborně, výborně, výborně. Je toho fakt hodně. Ale sbírám skóre. Ne, animačka nebude, no, to je výborný. Už jsem se bál, že mi zase hovada budou chtít něco dávat. Jo, počkej, tady nějaký další. Jestli je to po cestě, tak bych to mohl nabrat. Standardní objednávky. Zásobovací zádost, A to bych mohl, to je kousek. Kovy, to bych, nevím, jestli to uvezu. Od inženýr pro inženýr. To asi někdy jindy. Kolik to je? 8 kilo. 120 kilo je hodně, to nepoberu. Až rod k Řemošovi. Čekajte, uvezu to. Čekajte, a ta bola... mezi dvě bola do, zpátky do zrní, a to bych mohl pobrat, co bych to byl za hráč, kdybych to neudělal. Tak, potvrdit. A tohle by se mi mohlo vejít. Co to? Počkej, teďka úplně nevnímám, co se děje. Počkej, já teďka se ztrácím v tom, kam jsem se to naložil. Počkejte, jasně, tady je to standardní zboží. Tady je ten ztracený náklad na korbě. Speciální slitiny, pryskyřice. Tak do prdele, kam jsem to naložil? Kam jsem naložil do prdele to, co oni chtěli? Jsem blbej? Počkejte, oddechový čas. Já se musím podívat, co to sakra bylo. Standardní objednávky, co to bylo? Tlám rozdělaný. Aha, počkejte, já jsem vzal to vyzvednutí, no já jsem kokot. Ježíš Maria. Ne, ne, počkejte. Já jsem vzal to vyzvednutí, já jsem piča. Ne, tak to počkejte, tak to musím zrušit, to teďka dělat nebudu. Jak se to ruší? Je to vůbec zrušit? Dobře, tak to uděláme někdy ne. Tady je co? Počet aktuálně nesených položek nákladu. Aha, tak oni chtějí bola, abychom vzali bola do jezerního města? Já tomu asi nerozumím tomu. Já tomu asi nerozumím tady tohle dodávce, jo, tohle jsem neměl vzít, takže jsem debil, jsem měl vzít tady tohleto. Tak to asi vezmeme, když to máme po cestě. Taky pičus. No to je fuk, to je fuk. Shit happens. Výborně, tohle se mi vyjde na autíčko, díky bohu za to. Vyrážím, jo. Tak, jo. A teďka úplně nechápu tady tuto misi. Ale hovno. Přímo to objednávky, standardní objednávky. Zásobovací žádost, doruč bola, úroveň 2, má jezerní uzlové město. To mám asi vyrobit, že? No jo. Čekaj, já si mrknu, jestli něco na skladě. Cestě těch bol nemám, to asi vyrobím. Já někdy nějaký bola asi mám, ale... nebudu řešit. Tak, bola, úroveň 2, tady máte. Vyrobíme. Tak, váha 2 kila. Dohromady je to kolik? No, hodně kil. Tak, a teď by to mělo být v těch... čkejte. V těch objednávkách, ne, že už to táhnu. Počet aktuálně nesených položek nákladu 0. Což je nás dálno 7 metrů. Okej, okay. Já tohle tu misi asi nechápu, ale je úplně jedno. Vrátíme se, nebo to mám, jo počkejte, tam doručte asi od... aha, možná si vím. Tu mám asi doručit jako... Já už se chytám. No dobrý.
Jako doručit od tam, ať sem, nejspíš, předpokládám. Já nevím. A to je fuk, tak se projedem, hele. Jestli po mně, jestli mi půjdou po krku, nebo jestli... Tady tyhle ti kokoti s těma... Ježišmarja, ty vole, nepřevrať se. Blbý auto. Takže teďka možná přátelé zbytečně zdržuju, ale to je jedno. Ono je sice fakt, že tady tyhle ty hovada jsou potom schopný házet ty, jak se tomu říká, harbuny, jsou schopný házet ty semhle nahoru, ale není potřeba to řešit. Jo, pozor, tady toto hovada by po něm mohlo hodit ten tu píčovinu, ale asi nedohodí. Ale. Ne. Neřešíme bany, prosím, neřešíme bany. Já být hodný člověk. No tak jsme se projeli. Já pořád nechápu, že jsem tu misi od toho inženýra pochopil správně, ale to je asi jedno. Mio, já si ho všímám, mně se nechce rozdávat bany, bych musel přerušit hraní a mně se nechce. A jaký má smysl sbírat bany, sakra? Jo, aha, ano, tak jsem to pochopil správně, to mám doručit sem, no dobře. V podstatě to je to nějaký sport sbírat bany na Twitchi, nebo já to úplně nechápu, proč by někdo chtěl jen tak dostat bana. No. Tak doufám, že je ten někdo šťastný. Objednávka doručena. 240 lajků, no. Výborný. Jsem hodnej, co? Že tady doručuju zboží. Aspoň už chápu, jak to funguje, tady tyhle ty dodávky, no. No, dobrý. A už si jeden po svých. Počkejte, možná bych mohl nabrat ještě něco. Jestli náhodou mezi tím není nějaký nový náklad tady. A to je se všechno pro stařešinu, co? Ne, čekaj, tady je něco pro Injase. Bych mohl, když už... Jo, tady jsou ještě nějaké věci, které poberu. Čekejte, já bych pobral fakt ty věci, co ještě můžu pobrat, jestli mi to vejde na korbu. Nevejde. A tohle bude asi moc pro to auto, co? Čekejte, já si zruším tu. Co je tak obrovský, Ježíš Maria? Čekejte, možná bych mohl pobrat jen tyhle ty dvě LK. Dobrý. A na to sedu, jedem. Jo, Matmane, v pohodě. Agrelus bany rozdává úplně v pohodě. My jsme mírné ovečky tady. Není ani, tady ten chat není ani ve pomalým módu a bany nerozdáváme. Celá sranda je, že sprint není ani na zpátečku a stát se důle urychlení taky to nefunguje na zpátečku. Nazdar Michel, nazdar. No, myslím, že jsme se přátelé zdrželi déle, než by bylo zdrávo. Pojďme v ideálním případě už po nějakých normálních misích tady. Já budu doufat, že už nebude chcát, ty vole. Naštěstí je tady po ruce dost těch... Mohu ten generátor potom taky vylepšit, když už mám cestu kolem, ale to je úplně jedno. Já jsem chtěl něco říct a už nevím, co to bylo. Jo, tak po mě spolu tady tyhle hovada, který ze mě už musí být úplně triggered, jak jezdím kolem, ale já bych rád doručil tu zastranou misi, kterou mám rozdělanou. Radši už. Jo. Máte pravdu, čete. Chčí je. Vidím oblácenou duhu. No naštěstí. Mému nákladu je to celkem uprdele, že chčí je. To je dobře. Já vím, že bych měl jezdit asi po tom mostě, když má takových najebánu lajků, ale... On je problém v tom, že já potřebuji jet kolem toho generátoru a ten most je tam úplně blbě.
Počkejte, vezu něco k tomu Injustovi, nebo nevezu. Teď si nejsem úplně jistý, jestli jsem k němu něco vzal. A to je jedno. Jo, vzal. Vzal, výborně, pak fajn. To je lidi, co se díváte na YouTube, to ještě, že nevidíte, co se děje v chatu, tady jsou takové sprosté věci, hrozné, co jsem šokován tím, jak tady probíhá diskuze. Dobrý. Hej, tak mě tak zdržuje tady tyhle ty zbytečný keci u toho doručování. Čekejte, já se mrknu, jestli... Jestli ta zasraná mise nejde ukončit. Asi nejde, co? Ne, se tady nějaká doručovat nebudu, ale zajímá mě. Čekaj, nejde to aspoň zrušit v těch objednávkách tady. To je jasný, tady tohle to vyřeším, ale... Ale to zrušit nejde. No, jak se mrknu do sdílený skříně, jestli nemůžu pobrat něco, co jede taky po cestě, ale bude to všechno prosté řešinu, že jo? No, to je dobře. Řemoš. Ne. Ano. Nein. A počkejte, poberu to vůbec. Nepoberu. Ach, já to jebu, jedem, nasrat. Nechci se mi zdržovat. Počkejte, mě zajímá, jestli... Čekejte, jo, tady mám objednávky, jste nemůžu zrušit tady. To se doručuje samo. Jo, tady vyzvednutí. A. No, tak na to sedu. Tak to, pak vyřešíme taky, hele. Hele, co mi lezeš do auta, vole, je to tvoje auto? Mia zase chce rozjet ten rybí mím v chatu, no jo. Typický, to je skurvený plot. No. Já mám plán pro následující půl hodinu, přátelé. Doručíme tady tyhle ty sračky od toho centra na jich a vyrobíme si motorku. Alright? S tou motorkou se vrátíme. Pobrám nějaký bola, myslím, že ty bola musíme v tom případě u řemeslníka, jo? Nás mi potom ještě nějaký do toho auta vejdou. Poberem bola. Vpadneme k těm meskům. Odnesem ten náklad od nich. A hotovo. Berserker píše, baby se dělí do tří skupin. Za prvé, ty co si myslí, že nejsou hezký. Za druhé, ty co si myslí, že nejsou hezký a hezký nejsou. A za třetí, ty co ví, že jsou hezký a jsou to kravky. Teď jsem říkal nějaký for nebo něco takového. Jako třeba za třetí, ty co ví, že jsou hezký a neví, že chlapům je to celkem uprtele, protože se nikdy do obličeje nedívají. Tady běží mezek, jestli se nepletu. Ne? To je doručovatel, tak jo. Taky doručovatel? Jo, doručovatel. Nechápu, proč ti lidi nechodí. Já jsem se ani nepodíval na můj generátor, ale to je jedno. Já... Nazdar Ananiusy. Já jsem, to je vůbec... Já nechápu, proč ti doručovatele, jo? Ti kurýři, co tady pobíhají přes ten terén, proč nejdou po té skurvené dálnici? Já vím, že po dálnici se chodit nemá, ale kdyby šli po krajnici, tak v pohodě, a stejně po té skurvené dálnici vůbec nikdo nejezdí. Tak na ztracený náklad vám taky můžu zvysoka. Tak já mám pocit, že ačkoliv mám ty vole za otevřenou korbu, takže se to skoro vůbec nepoškozuje, co tady vezu. Teda ten kreten tady zaparkoval tu motorku, ji zaparkoval tak blbě. Že mu ji snad přeparkuju, protože mi to fakt překáží, ty vole, tady. Čekáme snad... To bude stačit, když přijedu jenom takhle blízko do prdele k tomu. Čekaj, ti trošku přeparkuju, vole. Překážíš. Tak, výstup. Tady má něco, co je potřeba doručit ke Stařešinovi, jo? Co?
to má blbý. Tak, ačkejte, tak. Pro víc doručení ručit požadovaný náklad a předpokládám, že to je, jo, i v tom autě. Feels Mad Monk Man, píše Martman. Tak jo. Tak jo. Spoustu nákladu. V pohodě. Mám nákladňák, vole, jak asi. Teda umíte si představit, že byste takovýhle píčoviny říkali pepelku při doručení, jo. Namrdejte mi ty SK, díky, díky, díky. Další SK poprosím. Jasný, ty vole. Já si jedu. Tak, ten doručený náklad, ty tady ti kokoti postráceli. Tak, výborně, nabírám nějaký to skorečko, to je milé. Ha, ha, ha. Hele, jak mi to roste. Dej mi bola, prosím. To je PCK, ne? Ne, hermetický granáty zase, ten... Člověk mi bude furt dávat ty hermetický granáty a ty bola tady nemám. A to je fuk. Když počkejte, já mám možná... Já mám možná vlastně blbost v soukromý skříni. Nazdar, poslední care. Jo, blá, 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 blá. Poslal bych zpátky sem, kolik tady mám vůbec hvězdiček, to se to nezobrazí, jasný. Soukromá schránka, no. Mám ty bola tady. Hermetický granáty na ty vám mrdám. Tak. Co má soukromá schránka? Tady mám samý, tady mám bola, bola. Bula, bula. Teda tolik bol by mi mohlo stačit na ty hova, ne, ty vole. Tak. A tady je provací spej na kontejnery, kovy, keramika, na to se můžu vyjebať. Tak, no a teď mám úplně prázdnou korbu. Tak bych mohl přijmout nějaké objednávky. Tak, no to... Až po cestě zpátky, sorry, takže sdílená skříň. Máte prosím něco? Kurva, tady fakt nemají nic, co by bylo potřeba doručit jako tam, kam teďka potřebuju jet. No to je teda for. Počkejte, co dělají? Co dělá náklad? Ne, píčovina, potřebuju objednávky. A doručit, ty vole, doručuju keramiku. Jenom keramiku, takhle kokocky? No si děláte srandu ze mě, že jo? Ale tu keramiku vůbec mám. To je dobrá otázka, kde mám do prdele tu skurvenou keramiku. Na zádech to nemám a v autě taky ne. Tomu, že bych to počkal, že bych to někde nechal. No to jsem možná nechal v tom skurveném městě, co? Počkejte, počkejte, objednávky, keramika. Doruč keramika 230. Množství jedna nebo více. Počkejte. Mám doručit keramiku, kterou mám někde sehnat, nebo... Počkej, já to asi nechápu. Doruč co nejvíce žádaného materiálu, co uneseš. Doruč co nejvíce... Keramika. Jsou tři balíčky. A kde je mám do prdele? Ne, počkejte, tam... To nese ten bot. Ne, já jsem blbej, to nese ten bot, že jo? Jo, ano, to nese ten bot. Haha, tak jsem jenom, já jsem jenom blbej lidi, já jsem jenom kokot. Tak jak to uděláme? Kdyby tohoto auto měl tady kurva kam schovat? No, takže v tom případku zdi na plánu lidi, já jsem blbej, to nese ten bot. Haha, takže zdi na plánu.
Výborně, keramika. No jo, jak jsem blbej jenom. Bčko, ten bot to pěkně, ten bot to pěkně zmrdel. A já si nebudu, ty boti jsou úplně na hovno, já to nebudu používat. Detailní modely zbraní. Jo, to vezmem. Teď mě kurva napadlo, jestli vážně chci, aby to doručoval ten bot. Nebo... Necháme to, dobře. Bereme to takhle, přátelé, tohle je poslední zkouška pro bota, jestli to zvládne. Jo, poslední zkouška. A tady už nic není potřeba, že? Ne. No, tak... Myslím, že operace je celkem jasná, dámy a pánové. Jsem to pravda mohl doručit já. Ale je vám jasný, co budeme dělat. Tohle auto... Já to vidím tak, že tohoto auto si... Jú, počkejte, tady jsou chirální krystaly, těch mám málo. Poslední dobou. Streamuju 3 hodiny, píše mi Jano, tak už to nebude moc dlouho protahovat tady. Uděláme tady tuhle tu misi. To je nějaký chirální krystal, co? Já to vidím následovně, prosím, hele. Tohle auto asi zaparkujeme u Injase a budeme doufat, že to nějak přežije. Co je tohleto? Ztracený náklad. No, tak je staří, že to odezdáme Injasovi, ale budeme to doručovat, to by bylo na moc dlouho. Každopádně nevaj. Co dál? Naskoč, samé, prosím, naskoč, děkuju. Já nechci žádný štěňátka Ghostminere, nesnáším tadyhle ty videa o štěňatech, to je iritující. Nečkejte, mohl bych být slušný gentleman a pobrat tady tyhle ty ztracený věci, sakra. Samozřejmě za Inja jsem to nepovezem. Promiňte mi ten výraz, na inženýra seru. Pojedu. Jsem si říkal, že dneska postupíme nějak po tom úkolu, no. Nestalo se. Never mind. Hele, prosím, příště se už vrhneme na... Příště bychom mohli buď stavět, nebo popojet po hlavních misích. Jenomže já teďka pro boha nevím, kde jsou vlastně, a my musíme do toho města, co je tam v prdeli vzadu a tam... Jasný. To nevadí. Hele, uvidíme. Příště podle nálady, buď budeme stavět, anebo... Uvidíme. Hele, uvidíme. Tak, tamhle je můj konstrukční vynález. Má už aspoň nějaký lajky? Nemá. Čekejte, by zajímala jedna věc. A trochu deště, no. Menu stavby, co to potřebuje? Rozebrat stavbu, vylepšit stavbu, to už nejde. Nemáš žádné materiály, jasně. A on to potřebuje co? Teďka, ne vylepšení. Rychlost nabíjení zvýšená, dosah nabíjení zvětšen, přidán slot pro úpravy. By mě zajímalo, čím se to zlepšuje. No, nebudu řešit, aspoň pro teď. Hele, děcko, klid. Tady mi ječí BB. Mám lajky, co? Sergej Korolov, Baikonur. Jo, like. Dobrý. I understood this reference, poslední car. I understood. Tyhle, já mám super nápad. Já bych mohl postavit hangár parkovací tady někde. Takže páně, čkejte. Všičku energie tady, co za a. Čekejte, bych nějak něžně mohl zaparkovat to auto takhle. To je blbost. Za tím shooterem to zaparkuju. Tady se to bude parkovat blbě, aby na to nechcelo.
tak, nemusel bych to úplně nechávat ve vodě. Čekajte, já vidím, vidím úplný hovno. Nejsem si úplně jistý, co mi ta hra teďka oznamuje, ale není to důležitý, aspoň pro mě. Čekejte, já bych teda zaparkoval, já přesně takhle. Kažte. Nesedu na zádech a nákladák je vlastně prázdnej. No tak dobrý. Je prázdnej, je. Kdybyste pochopili, co jsem teďka udělal, jsem to šoupl tady pod střechu, aby na to... Myslím, že to bude v pohodě, ne? Ukažte. Já, výborně. Jsem tady šoupl pod střechu, aby na to nepršel časodešť. Což sice jako jen drobnost, ale aspoň se mi to auto tak rychle nerozfláká, jo? Protože ty auta, když jsou venku, tak tím časodeštěm trpí docela dost. Bohužel. No. Teďka čeká prakticky ty, ale on to... Je fakt pomalý s tím nákladem, no. Ale když vyřešíme tohleto, tak budeme vyřešit ty mesky a tam radši půjdu pěšky. No, ty poslední celé tady nikdo moc nebere tvé návrhy, pouze já. A já si nejsem ta ideální osoba, která by měla brát tvé návrhy, že? Čekaj, já nechci lajkovat, já chci pozdravit. Lajkuju. Pozdravíte, hoši? Nepozdravíte. A to je putna. Jsem ovolem něco vylajkoval, ale to je prc. Platný. Provést doručený. Doručit požadovaný náklad. Ten vlastně nemám, takže doručíme ztracený náklad, to, což teďka nechcem řešit. Tak. Tyhle, co to v tom chatu řešíte? Kdo mě bude opíjet a znásilnit? Znásilňovat? Nikdo? Žádný takový? Fuck off? Když už tak, tak já jsem ten, co opíjí cizí lidi a potom je... No. Já to radši dokončovat nebudu. Nebo mě ještě zabanujou. Tak, teďka bych měl být docela lehkej. Ta nedoslova, co to je? Jo, je to moje starý auto. Který? Překvapivě? Ukažte to. Tak tady už je úplně rozjebaný. Ale mohl bych s ním ještě kousíček popojet. Ukažte to. No. Je to sice víceméně tyhle... Nevyskatuje to teďka, jak projdu tou vodou. Dobrý, nevyskatuje. Tak očkejte. A já potřebuju... objednávky... Potřebuji to odkrýt, jo. Už to vidím. Takže potřebuju, já nic nevidím. Odebeřu si značky a potřebujeme se dostat někam. Někam semhle. Tak. Dobrý. Odeberte prosím mou značku. Čekat, odebrala se ta spíčená značka nebo neodebrala? Mě zajímá, jak to funguje, taky ty značky, čekejte. Jo, dobrý, odebrala. Asi. No. Zkusíme trošku popojet. Omrknem, co se děje. Jak říkám, no to je víceméně na stračky, takže ho nebudu řešit. Ale... Takovo by se možná potom hodilo. Mě lokalizovali. Ale nezaměřili. Jo. Už to vidím. Už to vidím, jsou v provozu. Meskové. Jo. Teď to vidím. Tak už nejsou k autu ani. Jsou tady plně připraveni mi rozflákat prdel, když na věc přijde. No. A je to zase celá skurvená armáda. Měl být taky opatrnej. Žádáme zase Metal Gear Solid, přátelé. Dobrý, já mám ten je uvnitř, to já se tím řešit nemusím. Počkejte, bola, kolik mám munice? Munice mám 14, 24, 24, já by mohla stačit, kluci prdel. Za stolik jich tu není. A pokud nebudu mít mušku jako průměrný Stormtrooper, tak se nemusím bát. Počkejte, jo, tady je ta tráva, ve které se jde schovat.
tam dělá dáme ten šašek, to teda nevím. Jo, oni tady chodí po hlídkách a možná tady mají i auto v garáži, no pokud ne, tak smolík, ale... Ty dostřelím takhle daleko. No blbeč, jde možná sem, to je dobré. Ten blbec sebou šl, jebil vozem tamhle ten, to je vtipné. Teda pokud si teď nevšimne, že tady někdo leží, tam je ještě otvor, který jsem neviděl. Ale asi cajk. Tak ty lehni. No asi je to v cajku prozatím. No. Bych nerad udělal moc velký bordel, protože ono, pokud ta základna funguje zase v plné síle, tady mají možná auto, který krouží kolem. Ale možná nefunguje. No, nefunguje v plný síle, pořád ta základna, to by tady respamovali vozidla. Což se nestalo, ale to nevadí. That's OK. Není nutné se zbytečně rozčilovat, ale už se dostávám do ruky. Počkej, tady jsou tihleti blbečci. Jo, tak tady opatrně, oni teďka na sebe vidějí. Je by bylo fajn je zlikvidovat nějak slušně. Když budou mimo své zrakové rozdíly. Tak, čekej, teď chtěl hodit skena. Čekej, tady ještě jeden blbeček, to bych chtěl možná zrušit v první řadě, aby náhodou nepřišel. Taky důležitý vždycky toho skenovat. Počkat, asi někdo mě zahlít, to není dobrý. Jo, tam je za mě zahlít. Jo, asi klid. Asi cajk. Kažte to. Jo, asi cajk, dobrý. Tak, čekejte. Na ten je ke mně ze zády, co bych ho možná mohl jebnout do zad, ale bude lepší. Co tam je ten kokot? Všimne si to, že se mu zlikvidovalo parťák, asi ne. On je to docela vtipný. Oni... Když jsou žlutí, jako my myslím, nemyslím barvu hadru, ale ani kůže pro Kristovy rány. Ale když mají ten žlutej senzor, tak o vás ještě tak úplně nevědí. Ví, že jste v oblasti, ale neví, kde jste konkrétně, takže... potom, když to zrudne, tak je to průst, ale jdou po vás všichni, takže... Bych teďka v rámci... Ty vole... V rámci této operace se měl postarat o to. Já jsem se netrefil, kurva, jsem to zmáčkl moc brzo. No to je fuk. Bych v rámci této operace se mohl postarat o to, šup. Aby mě hovada viděli co nejpozději. Teď se vám omlouvám, jo, tam hovada mě uvidí za chvilku. Čekejte, teď se vám omlouvám, ale opravdu mě pronásleduje rýmečka, což je nepříjemný, ale co se dá dělat. Venom se ptá, jestli to má nějaký efekt, když ty bandity zabiješ. No a já teďka nezabijím, já je omračuju. Vlastně jsem to teďka nepřišel na to, jak je zabít, možná kdybych do nich rychle najel autem, tak to půjde. Ale ono je blbý, když od něj umřou, tak mrtvoly tady, na mrtvolách se potom objevuje nekróza a pak vznikají krátery. Jestli jsem to dobře pochopil, a když ne krátery, tak se potom v oblasti objevují takový ti strand zmetci. Takže opravdu nechci zabíjet. Možná kdybych je zabil, tady ty hajzlíky, tak se tím řeší na ten problém, že jsou tady, ale opravdu to není rozumný. Jo, protože hele, mesty jsou v pohodě, ten člověk ujede. Ale ty strand hajzlové jsou vždycky problém. Co to bylo? Jo, tady mají tu schránku vlastně, tak počkejte. Tohle té trávě se nemůžu, a tady je tráva, ve které se můžu schovat. Počkej, tady radši opatrně. Prostě. Já. Zahlíc mě, mrcha. Nevadí. Nevadí. Jen bude chvilku koukat do blba. Zatím ho omráčíme kamaráda. A už je mu to uprdele, tak. Já bych tady mimochodem možná mohl sbírat ty krámy, co mají u sebe, ale nechci mít zbytečnou zátěž na sobě. Protože kdyby náhodou došlo k tomu, že by mě viděli hoši, tak potřebuji být hodně... Počkej, kdo mě viděl? No, neviděli, ale slyšeli. Signál. No, ne, viděli mě, kurva. Já jsem teďka chtěl vběhnout do tohohle terénu. No, bohužel se to moc nepovedlo, protože ty hajzlové, nevím, ty moje skurvené nohy se hýbaly hrozně pomalu. No dobře, tak jdeme bojovat. Nevím, proč jsem nemohl sprintit teda. Tak bude boj, OK.
Kurva, proč nemůžu sprintit? Mohl by mi ta hra kurva prozadit, proč nemůžu sprintovat? No to je fuk. A moment. Chcípá mi DualShock. No. Tak dneska to není žádný Metal Gear Solid, dneska si zabojujem. A to je fuk, to se zvládne. Důležitý je teďka likvidovat nějak efektivně. Já nevím, co se přesně stalo, oni to možná slyšeli, jak jsem do něj. Ježišmarja, ne, ta hra kurv. Do prdele hro, proč se zapínáš, když ještě nejsem ready? Jak teďka moc vedle sebe. Kurva! Do prdele! A už je to sere. Proč nemůžu sprintovat? Jako nechápu, kurva. Fakt nechápu. Nechápu, co se stalo, proč jsem nemohl sprintovat. Opravdu nechápu. Nějaký je to zas jeblý. Špatně mi prostě s tím takhle seru, protože stačí prostě pobíhat kolem. A jebat je do ksichtu těma bolama a hotovo. Dobrý, omráčit. Mám se mi bom pomračil oba zároveň, jo, jsem dobrý. Nazdar. Tohle proč se s tím takhle seru? Teď nevím, proč se tady vztekám, že to je úplně v pohodě. Ježíš Maria. Hotovo. Ještě myslím jeden. Jo, hele, moje bola. Jasný. Ještě jeden myslím jeden zmetek. Ty vole, přátelé, víte, co já udělám, jestli mě příště pošlu na takovouhle misi do nějaký tyhletý skurvený oblasti s meskama. Víte, co já udělám? Já se vysluju na Metal Gear Solid a prostě tam vlítnu úplně napřímo. Víte, to úplně v pohodě. Co oni můžou? Hovno. Ty jako kdy tak, jak je drtím. Co? Všechno? No. Vyřízený. Kruci, nel. Ach jo, hele lidičky, já se fakt příště vyseru na Metal Gear Solid tady, absolutně se na to vyseru. A... PCK, jo, poberu to všechno. Já se fakt lidičky příště vyseru na Metal Gear Solid, absolutně. A vpadnu sem jako akční hrdina. Jo. To je úplně v pohodě tohleto. Čekejte, se mrknu do co mají tady v těch schránkách, když už jsem tady. Tam není náhodou něco užitečného, hlavně materiály by se teďka hodily. Nemíkání to já dlouho. Pryskyřice, která je mi asi na hovno. Víte co? Zkusím vzít ten nákladák. Je to já trošičku zrada, přátelé, jsem čekal, že tady bude Jack Jack, co řekne fuck a bude řídit nákladák. Lezeckou kotvu na to? Ono si ji vezmu. Tady tady nechám válet. Co je tamhle to přede mnou? To je jenom mezek? To je jenom mezek. Žebřík. A jo, já si ho naložím taky. Mně je trošičku napitel, přátelé, že tady nikde nemají auto. Jo. Jsem čekal, že tady bude, ale on je tady asi omezený spawn těch aut. Aby si člověk nemohl brát furt nový. Což tě netěší, ale to nevadí. Zkusím to ještě rozvést s tím rozbitým, uvidíme, jak dlouho vydrží. Tak, kolik toho ještě utáhnu. Ha. Tak, co pak máme tady? Já drze myšel se dostala do očí maska, to je smutné. Tady toho je tolik. Keramiku bych mohl pobrat. No a bám se, že ti mám víceméně plno. No, spíš vezmu asi říkat ty věci na zemi. Ukažte to. Tohle, šup s tím na záda. Jedem. Myslím, že nám mohl vyzvednout to mít červený auto, ale třeba to žlutý ještě vydrží hodně. Uvidíme. Uvidíme, ještě by mohlo chvilku sloužit. Tak, tady toho je. Díky. Znači vohnu, nebo mi to schodí ten stan skurvenej. Díky. A mám plno. No nevadí. A počkejte, tamhle ještě jsou ty, no jo. Počkejte. Krdené mesky. Kolik toho je?
Počet aktuálně nesených položek nákladu 2. A nevím, kolik je to částí, vyčkejte. Náklad. Jo, aha, 4. Počkejte, já bych mohl udělat jednu věc, že si uspořádám náklad. Nevím, jestli mi bude k něčemu, ale uvidím. Nazdar, bagre. Nazdar, nazdar. No prosím, najednou můžu sprintovat. Nechápu, proč nemohl sprintovat předtím. Ale čekejte, to chce trošičku energie, dej tam toho monstra. Už tu máme kurva sponzorovanou reklamu. Uvidíme, jestli to ještě zvládnu naložit, nějak jdu pro náklad dělat. Tady, jak říkám, je sice rozjebaný, ale to je dobrý. Tak co, vyjde se mi to nad záda? Vyjde, výborně. Tak ovšem, rád bych běžel zbytečně zpátky, protože jinak mě klepne. Takže prosím, kde jsem zaparkoval? Jo, tamhle už to vidím. Jsem slepej úplně. Poslední car píše, na to by muselo umřít hafo lidí. To je dobrá hláška, to si zapamatuj. Tak, co tady? Co tady? Ačkejte, nechci otevírat náklad, rád bych naskočil. To auto si sice víceméně rozpadá, ale to je detail. Co by mě zajímalo, jestli tady někde píše výdrž toho auta. Ale uvidíme, když se rozjebe, tak můžu vždycky vystoupit. A odvozit to tím červeným, který mám zaparkovaný u Injustice, že jo. Který je teďka v bezpečí pod střechou, takže snad to s tím bude v pohodě. A potom si musím snad nějakou motorku, ale kousek odsud si hnedka několik úkrytů, že s tím by nemusel být problém. Já odvezu co mám, ale kovy. No, to vezmem taky. Bagr, jako máš pravdu, je to delivery simulátor, jako je no. Naložím tady tohleto? Naložím, musím něco hypnout do toho fára. A je v pohodě. Ta, jebnu tam všechny ty materiály, co mám. Šup na vozidlo a jedem dál. Ha! Ausgezeichnet. Tak, jedem. Tohle auto má fakt svoje nejlepší leta za sebou, ale slouží dobře. Co mě zajímalo, jestli umřu, když to auto se mnou buchne, ale snad ne. Čekejte, kudy, tudy. Jo, tady je ten brat, už to vidím. Jo. No. Co já to smykuje, tyjo. Dobrý pane Injas, vezu vám vaše sračky. Doufám, že budete spokojený. Tak, kačka, soukromá schránka. Tady si asi nechám všechny tyhle ty hovna. Tak, na zádach, keramika, bola, keramika. PC case si nechám ještě u sebe. Kovy. Tak. Hotovo. Bychom měli. Tak, prosím. Na! Křehké závorka. No tak ještě, že jsem to... Píšou závorci, že to bylo křehký, tak ještě, že jsem to vezl v tom nákladňáku. Jinak by se s tím určitě rozjebal, jak se tak znám. Hello. Tak ty SK bych poprosil, děkuji převelice, díky. Blablabla. Elitní přepravce, krása. Víc lajků, no to je milý. Jedem. Žádný další doplňující keci, no to je smutný. No. Nový dodávky, jo, standardní objednávky, co tady máš? Ha?
No výborně, tam potom pojedu a to už dneska nebudem řešit. Hele přátelé, po zbytek času, který nám dneska zbývá, bych poodvozil ty věci, co jsou u těch mesků. Ačka, což znamená, že PC-ky teďka nebudu potřebovat. Ha. No, nebudu teďka PC-ky potřebovat, no. Tak si ho necháme tam. Soukromá schránka. Skat si nechám, boty si taky nechám, boty si nechám, na držáku na nástroje, bo já nepotřebuju, nepotřebuju, nepotřebuju. Tak, šup s tím do schránky. Tak jedem. Předpokládám, že boty moc místa nezabírají a stejně ty boty, co mám na sobě, budou za chvilku v hajzlu, tak... Mě fakt zajímá, jak dlouho to auto vydrží, ale tak... Dokud jede, tak jede, to je jasný. Počkejte, bez tak jedu blbě a to je fuk. Brodí celá naštěstí úplně všude. Hop. Za sranda, že neskáču pomocí té... Jak bych to nazval? Je docela sranda, že neskáču pomocí... hydrauliky, vejte se, to prostě tak jako sebou jebne, čekejte. Hele. A dobře, beru zpátky, skočí. Ale na první pohled to vypadá, že to hydrauliku vůbec nepotřebuje. Tak, čekejte, já mám ještě nějakou keramiku. Vidím. Já tam byla ta skrytá schránka, jak se tam stavíme. Když už jsme tady, tak to vyberem. No zase chčí je, co? Ne, nechčí, jenom to auto, jenom to auto. Jenom z toho auta padají kusy. Tak, dobrý. Hele, Griseus, já to asi dneska nevydám, protože už je taky hrozně pozdě, tak to asi vyjde zítra. Je to kokocký, ale to se dá dělat, no. Shit happens. A výborně. Duha zmizela, tak asi chcát nebude. Tak, strojní olej, kam s tím řemoš? Bychom mohli Řemošovi ještě doručit. Ježišmarja, se mi to nevejde do auta? Nevejde, Asi s tím, nebo jsem s tím autem nebyl dost blízko, nebo já nevím. Jen tak nějaký tlačítko ty vole označit úplně všechno, to by se tak hodilo. Tak, tvrdíme, potvrdíme. Šup do auta. Když mi tady to po cestě chcípne, tak nebudu vůbec šťastný. Tyhle, tady toho ještě je hodně. Tamhle je taky schránka, nemá ještě pro boha nějakou tady. Asi ne, co? Ne, asi je to clear. Že ještě půjdám na mapu. Ne, tady jsou tři schránky. Vlastně ještě jedna je v tom středu. No, nevadí. Hod to bude navíc otáček, čekaj, teďka bych je nemusel převálcovat. No naštěstí, když to do nich napadu, tak oni jsou v pohodě, ale... Ne, počkat, mě zajímá jedna věc. Když přijedu úplně k tomu, budu to moc naložit do toho zastraného auta, nebo ne? Tak, jsem tak blízko u toho, že ani blíž nemůžu být. Jo, takže bych naboural dovnitř a všechno to rozjebal. Tak a prosím, řekněte mi, že to teďka budu moc naložit do toho auta. Tak počkej, jsou nějaký ztracené věci. No. To vůbec nevím, co s tím, ale... Ztracený náklad, stařešina, ztracený náklad, řemoš. Nevadí, tak co? Naložíme? Nebo nenaložíme? Je to plné, Tak XL-ko tam asi nevejde, co? Jo. XL-ko se tam nevejde. Šup. Teďka skvělně se vejdu do auta. No, vejdu překvapivě. Já bych mohl ještě nabrat víc věcí, ale je to auto kurva kompletně plný. Když říkám kurva kompletně, tak kurva kompletně. Ačkejte, schválně si ještě naložím kovy, jestli ne, budu je muset zahodit. Šup. Vybory naložím.
Ale víc materiálu asi neuvezu, co? Ne, asi ne. Tříst. A já si pojedu k inženýrovi. Tak, staviteli, to je tady kousek. Baterie je téměř vybitá, ne? Ono, jak je to rozchlákaný. Se to vybíjí rychle, ne? Nevadí, nějaký dobrák. Jsem naházel električku. Brzám, ještě mě opouští. Ha, no, jo, no, co se dá dělat? Však už to taky nebude moc dlouho protahovat, akorát vyberem tady, co mají ti mezci a padáme. Hele, tady je most, já hledám, jak se přeprodit a von tu most. Ha, taky blbej, jak vagón blata tady. Já tak koukám, tak to rozjebaný auto se vybíjí příšerně rychle. Nevadí. Naštěstí je po cestě celkem dost míst, kde to jde nabíjet. Já si tady nechal motorku, ježišmarja. Tak, počkejte, tyhle, já mám hroznou touhu postavit tady u pana stavitele hangár, že to je takový ideální místo. Kdybych totiž dal víc mostů vedle sebe, by to podle mě mohlo fungovat, no já nevím, jestli by to ostatní hráči ocenili. ještě nad tím zamyslím, kam by šli dát garáži, ale asi tady by to bylo ideální. Tak, ztracený náklad, prosím, je to vaše. Si máš hlad lnacího, tak se nažer. Co ti mohu poradit více? Hey Sam, oh, thanks. How you bridges guys manage it, I'll never know. Makáme, no. Bla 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 bli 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 bla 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 bli bli bli, tady to ber. Aha, jde to přeskakovat, no fajn. Když už jsme tady, nemáš náhodou něco, co je potřeba někam doručit Kinjasovi? Ale máš. Jak je to těžký, 72 kilo, to je dost, tak na to sedu teďka. Po tuto chvíli. Což je nějaký drobnosti, který... Počkejte, možná kdybych, a já už vím, co udělám, já bych mohl si dát, teda ta soukromá skránka je tak plná píčovin, kovy, keramika, tohle všechno si můžu uskladnit, tak, šup, berem, ale do sdílený skříně darujeme zbraně, tak, já, prosím, třeba to někdo použije. Ale počkejte, já bych mohl, bude to sice zbytečná objížďka, ale proč ne? Inženýr, a tam teďka nepojedem, to je z cesty, z ruky. Inženýr. Nepotřebuju nic, díky. Se naloží všechno na vozidlo. Tak. Potvrzujeme, vyrážíme, tak, ještě se mrknu, jestli není potřeba náhodou doručit něco k inženýrovi ze sdílený skříně, už máme cestu kolem, hele, přivlastnit si náklad, to bude všechno ke staříkovi, co, ne, no a vida, ne, a ano, no výborně, hnedko tři věci, to je fajn, tak a padáme, zatím padáme. Jak říkal Zeman. Tak jo. Ale schválně, budeme uzavírat sázky. Vydrží tohoto fáro po zbytek dnešního streamu, který ještě bude obsahovat minimálně jednu cestu k těm hakisákům, pardon, k těm meskům.
Vydrží či nevydrží? Já bych řekl, že vydrží. Ale je mi tady děsný vědro, prosím. Ty vole. Fuh. Téčka, nemusel bych přijet tady tyhle ty kolegy kurýry. Já si myslím, že vydrží, protože tomu vozidlu věřím. Bude trapas, když se ukáže, že jsem se pletl. To já jsem kokot, já jsem furt zvyklý držet to skurvený tlačítko pro naskakování. Zvyky železná košle z jiných her, sorry. Jo, jedem. Tak, to je naštěstí, tyhle, co to? Počkat, co to? Wow. Nevím, co se tu stalo, ale někdo tu ztratil spoustu věcí. To pobereme, ne, když máme prázdný náklad. No to opatrně, nemusel bych se s tím rozjebat. Tak, hotovo. Nevím, čím to je. Nevím, čí to je. Tady se musel někdo zabít, nebo nevím, ztratit tolik materiálu. Bože, že by za ním mesci šli až sem, to se mi nezdá. Tady jsme docela dost daleko od té oblasti. Je, ale kujr mi dal like ze stavbu generátor, no. Jsem to asi postavil dobře. Bych mohl si vůbec udělat třeba nějaký stavěcí stream, ale možná dáme si možná stream, kdy se trošičku posuneme dál. A potom se zamyslíme nad nějakým stavěcím streamem. Počkejte, mě zajímá mapa. No, ale to bude ještě nadlouho. Neřešíme. Mě 23 píše, že to auto se rozpadne jako Radovanova víra v lidstvo po amerických a českých volbách na prezidenta. To je blbost, já jsem lidstvu nevěřil dávno předtím. No je to tak? Co to je? Tak tam nepůjdu. To je plně blbě z ruky. Tak, pojedeme dále. Tady nějaký ztracený náklad. Kovy, keramika. Wow! Tady můj generátor žádný lajčíky nedostává, to mě irituje. Tak kovy berem, to rozhodně. A tyhle, tady co se stalo, vidíte to? Tady se někdo rozflákal, nebo? Jako co tady? Tak to samozřejmě všechno beru. Protože jsem poctivý hráč. A je to od jednoho hráče, ne? Ne, není. Je to od víc hráčů. No, to nevím. Tak tuším, co se děje. Ale vemem to. Jo, hro, já kurva vím, že tady mám nějaký šity, který musím odvést. Ježíš Maria. Aha, jsem to mohl zaparkovat. A jsem to zaparkoval v tom. U toho generátoru. Nebylo se to aspoň to auto? To auto? No, bylo, výborně. Byl se to počítat, když jsem šoupnu motor. No to je puk, jedem. Se někomu přijel motorku a má i blbeček parkovat někde normálně, třeba v tom bunkru, který tady straší. To je tak, mě taky to auto úplně zrezlý, ale jako vypadá dobře, vypadá tak jako, co to? Vypadá tak důmovitě, ty vole. Já mám pocit, že ta hra teďka zkouší, kdo je poctivý hráč, kdo fakt vystoupí a naloží to. Místo toho, aby to přejel, tyhle, to mě fakt zajímalo. Ty věříš jen mě, píše poslední cár, you're my bitch. No. Zase bys tak moc nevěřil. Poslední cár, zase nějak moc věříš. A kurva, to moje auto je ve vodě. Jako naštěstí tady to moc nerezne. A co dělá moje auto ve vodě, když jsem ho neparkoval do vody? Ach jo, no to je fuk. Ruční brzda, já nikdy neslyšel o ručních brzdách, nebo co? Nechápu. Je to lepší než ten ztrácený náklad. Tak. Vlastně tady nějaký náklad dracíme, že jo? Jo. Ach jo.
Sam. How's it going? Well, the cargo's in great condition. Já byl ty SK bych poprosil, děkuji. Děkuji převelice, pardon, jsem se trošku překlik s tou píčovinou, jo, teďka poprosím ty lajčíky a to doručení. Cčko, počkejte, co jsem doručil, jo, jo, už vím, dámy a pánové, ten bot to doručil za C. Za C. Od nynějšího dne platí mrdat boty. Oni to prostě nedoručí v pořádku, to radši budu dělat všechno sám. Konec konců mám na to stroje. Jo, nový order, no to je dobrý. Standardní objednávky. Vyřešíme někdy jindy. Na boty seru a potřebuju počkat, co? Jo. Ne, čekaj, na skladě, co mám na zádech a v autě si potřebuju. Ne, počkejte. Moment. Pořádek v tom. Provést doručení a doručit ztracený náklad, který... Žebřík. A to jsou všechno nástroje, tak to doručíme. No to ztratil, ať si to vyzvedne. Ghostminere, prosím, neposílej mi žádný videa se zvířátkama. Ježišmarja, už znova ne. Hurá, tak, teď můžeme uklidit ten bordel, co máme u sebe, což znamená tohle. To šupneme do schránky. Bych to sice mohl recyklovat, ale radši to budu mít po ruce takhle, ať nemusím zbytečně strašit. A recyklovat, dám to rozflákaný. Tak, je to rozflákaný, tak to recyklujem. To mě fascinuje, jak se to úplně rychle vysouvá, ten krám. Si představte, že by to někdo nechal ruce, no to máš naštěstí zahouka. Jo, předtím než se to spustí dolů. Jo. Více do pryskyřice, výborně. Jako... Musím říct, že v tomhle tom je ta hra fakt super detailní, že je tam ta logika v tom, že když ten skurvený krám vyjede nahoru a dolů, že se ozve varovná sirena, která upozorní, vole, vyndej ruku, nebo o ní přijdeš, to je fajn. Píčku energetu tady. Ačky, teď se jdeme ještě vybrat. Tam ta schánka, tu jsme vybrali celou, že jo, to nalevo. Takže pobrat ještě něco z té napravo a pak z toho centra. Doufám, že teď tam bude stačit už jenom jedna cesta. Je, co se tam blíští? Oh. To je schránka, myslím, ne? Jo, to je schránka. Tak vybereme ten zbytek, co je tam vzadu. Ty vole, to už je, myslím, po druhý nebo po třetí, co tady rabuju, tady tyhle ty mesky. Já vím, že bych neměl, ale já jsem děsnej looter lidi, mě by to pak... Já bych měl trigger, kdybych to pak nevybral. Tady ten shooter to je. Jo, tenhle ten. Tak hezký skří, jako... Jako, já si říkám, že třeba bylo vtipný, kdyby to bylo pro lidi, kteří nepoužívají skenery, no ale ono, je to moc obvious, i kdybych skener používal. Tak, tady mi ještě něco zbylo. Ne, já jsem pobral všechno? Aha. Dobře, já se už nepamatuju, ty vole. Tak jo, v tom případě už to určitě zvládne, jenom na jednu cestu, jestli nám zbývá jen ta jedna skříň. Já doufám, že... Počkejte, byla tam ta... Jo, já se tam snad radši ještě podívám, jestli něco... Já mám útkylou představu. Já jsem tady toho nechal víc, ale možná jsem jenom blbej. Počkejte, já se radši ještě podívám, jo. Blbost nadnáší, kdyby nadnášila, tak jsem... Kdyby blbost fakt nadnášila lidi, a kdyby blbost nadnášila, tak jsem tady. Někde, jo? A jen tak, pro pořádek. Tak, moment.
Radši ještě podívám. Je hustý, jak to jiskří. Ne, ne, tak si to pamatuju blbě. Tak si to pamatuju blbě. A tak dobrý, aspoň nemusíme jít furt dokola. Myslím, že co je tady u toho, u těch mesků, uzvládneme jenom na jeden zátah. A popříště bych ocenil mise, které si nebudou týkat vybírání tábora mesků, protože jak jsem příšernej looter, tak ty vole... Tak je to nadlouho. Ty vole, kolik tady toho je? Ah. No, ah, došla šťáva. Huh. To šlo rychle. To šlo kurva rychle. Nevadí. Třeba to bude nějaký PCK. PCK tu není. Signál se vybíjí fakt extrémně rychle. Tak jak to teďka udělat, když mám vybito? Předpokládám, že tady nic postavit nepůjde, co? No. Nebo půjde, že bych tu postavil generátor. No to auto je furt v provozu, jen i necíplý, no. Teďka přemýšlím nad taktikou. Mám si najít PCK a zkusit to opravit, nebo si jít pro jiný auto? Na koncerty nechodím, Mio. Počkejte, já se možná vrátím pro PCK, já zkusím, jestli tam... Ale teďka nevím, ale jestli u mesku vůbec můžu něco stavět. Hele, víte co? Ale tím to zjistíme, to je docela dobrý plán, a počkejte, to vůbec dobře. Počkejte, se podíváme, jestli náhodou nemám něco užitečného tady, ale mám pocit, že to jsem v životě nepoužil. Soukromá, ne, je to prázdný. No. Čekejte, inženýr je tudy, jestli se nepletu, že jo? Aspoň doufám, že trošičku bloudím. Ne, trošku jít dolů. Trošku jít směrem tímhletím směrem. Jo, tamhle jak je ta lucerna, myslím. Mě by fakt zajímalo, jestli u mesků můžu postavit generátor, ale to nepůjde. Za to možná vysedu a přijdu tam tím červeným autem, ty vole. Řekněme, že to žluté tím to dosloužilo. Ono se nerozpadlo, ono by to asi vydrželo, ale... A teďka opravdu nevím. Hele, motorka. Tak chtěl jsem si tady tohleto a odezdat to, když jsem u toho. Ale... Motorku si půjčím a odvezu ji k inženýrovi, pane, děkuji, a to se zrovna docela hodí. Musím se jí moc nerozplákat po cestě taky. No, to sbírat nebudu, když... Na druhou stranu za ty recyklační body. Si od toho si rád bouchnu, když je to rozplákaný. Má to teda mimochodem hrozný barvy ta motorka, absolutně hrozný. No, nicméně ta motorka mi tím pádem přihrála jasný řešení, že si vezmu u sebe PCK. Zkusím, jestli to půjde postavit u mesku, a když toho nepůjde, tak toho nepůjde. Mám otázku, kdo do prdele upustil žebřík tady? Nazdar, hoši. Můžu s tím vůbec nějak pokecat, nebo nemůžu? Nazdar, hoši. Jsem teďka úplně nepochopil, co po mně chcou, ale já nic nepotřebuju, hoši, to je dobré, v pohodě. Je to milé. Se musím přečíst někde online, co jsou ti kurýři zač, nebo čemu jsou mi dobrý. Oni mě možná dají nějaký zboží, ale já fakt nepotřebuju. Počkejte, tady je ztracený náklad, to za A.
Myslím, teďka nebudu lítat jako ten trotl. To je půlnoc bude. Jsem to chtěl zabalit už před půl hodinou. No to je jedno. Chrání žebřík na míru, to je ten dlouhej, ne, jestli se nepletu. No to je putna. Dobrý, a chtěli jsme zrecyklovat ten rozbitej shit. Ještě, že tady ta animačka se nedá přeskočit, to je fakt hrozný zdržování. Ani tohle nejde přeskočit. Jasný, počkat, soukromá stránka, tady bych měl mít, myslím, jedno PCK. Máme dát, to se rovna hodí. Tak, padáme. Já to schválně zkusím, jestli u těch mesků jde něco postavit. Když to nepůjde, tak hold. Načiž si nám to nevezme tolik času, protože tu máme motorku, to je fajn. To bych měl nicméně potom vrátit asi, že? No to je fuk. Tady mě zajímalo, jestli bych tu motorku třeba nemohl vrátit. Do prdele, jestli bych tu motorku třeba nemohl vrátit tím, že ji naložím na kurbu auta, to asi nepůjde. Tak teďka, kde byly ti mesce? Já mám blbou orientaci v prostoru. No prostě rovnou. Rovnou dopředu. Zase tam vidíte, jak ta motorka neúplně dobře zvládá terénní rozdíly. Tak, kde jsem prosím zaparkoval? Jo, tadyhle. Tak co, půjde s tím PC-ky tady něco postavit nebo nepůjde? No, nepřátelský území. Sorry, Sam. Gonna have to ask you to build that somewhere else. I'm flagging that spot as off limits. No tak tím je to auto ztracený, no. No a stejně je to asi jedno, protože... Well... Už je rozjebaný. Co se dá dělat? Tak použij motorku tohohle pána. Nevadí, nevadí. Vyberem, co se dá. Pokud máme tady, no, tady je toho fakt hodně. Ani nevím, jestli to všechno naložím do prdle, jak je to. Jak je toho hodně. To fakt nepoberu, to je děsný. No, tím máme asi plno, co? Wow. Vidíte, jak jsme brutálně naložení, ty vole. No tak tohle bude asi navíc otáček, přátelé. No, mohl jsem si přivést náchodák, ale s tou motorkou to možná bude nakonec rychlejší. Protože je rychlejší, no. Hele Mio, jestli bych někdy v lednu vypadl, to prostě záleží na tom, jestli budu mít čas, no. A můj čas je pouhé prozatím. Že opravdu nevím. Tak. Přemýšlím, že možná tady tohoto video hodím na YouTube úplně celý, protože tady jako dneska jsme neudělali nic podstatného hlediska příběhu, jenom jsme... To viděli jste, jak jsem to vymanévroval. My jsme udělali akorát vedlej šáčky, no, to je celý. Zase moc vysoký, co? Jak se musím vohnout jako ten šašek. Ach jo, tak doručíme ztracený náklad, protože se nehodlám srát s rozvážkou. Jo, prázdno. Dobrý, jedem.
Kolikrát mi to bude ještě oznamovat, že náklad byl dán jinému hráči. Jedem, nezajímá, dlouhý. Jste pomalý. Tak, a my můžeme do naší schránky schovat, co? PCK. Čekejte, dáme motorku, kruci prdel. Možná jsme všechno odezdali z té motorky. Jo, to je prázdný. Ok, jdeme ještě na jednu otočku, přátelé, dámy a pánové, páni a dámové, a hotovo. Počkejte, já to radši ještě dobiju. Celá vtipně, jak se to v té vodě zasekne, a když to vysprintuju, bude to celkem v pohodě. No. Uvidíme. Ne, přátelé, já příště fakt zkusím popojet v příběhu, jo, protože už jsme tady ty doručovací kraviny řešili dlouho. Možná uděláme na úvod jedno nějaké doručení tady, co potřebují tyhle ty kokoti, ale jinak už musíme příště popojet v příběhu, protože už se tady s těma vedlišákama flákám fakt kurevsky dlouho. Viděli jste to, ten kaskadecký kousek, ty vole, sám jede. Ale berte to z té lepší stánky. Vrátil se meskům jejich auto, který sice... Jo, počkejte, ale ono se to možná trošku zpamatovalo. Ukažte mi to. No jo. Ukažte to. Ono se to pak drobítek nabilo. No. Ale problém je ten, že se to vybije. To asi parknu sem. Hotovo. Třeba se to auto spraví a potom ho budu moct šlohnout zas a znova. Tak, čekejte. Tak, pobereme asi ty zbylý náklady, co tady ještě jsou. A podáme, ne? Moonwalk. No, tady už nemáme moc co řešit, tady jsem to obral. Ty jo, tady je toho ještě hodně. A jsou samý média naštěstí, abych mohl. A ne, je tam jedno XL-ko. Ty vole. Jako no to není blbý to vylupovat tady tyhle ty sklady těch mesků. No ale je toho fakt hodně. Kluci, prdel. Abych nepřekročil svou míru, počkat, to už jsou large. Ježíš Maria. Jímá mě zlověstné tušení, že to neunesu. Jelej, hoď to na záda, vole. Čekaj, ať tady půjdu opatrně, ať to neschodím. Maria. Štěstí můžu jít s kratkou. No jo, ty já to fakt nedám. Mám plno, to je v píči. Takže se to možná trošičku přeformulovalo, no a nepřeformovalo. Ty vole, no to je docela v hajzlu. Já se to budu muset ještě víckrát. To je ještě keramika. Ne, něco jsem schodil. Nebo neschodil? Ne, on to, jo, schodil. Ne, počkat, on to vzal do ruky. No, to je šikulnej kluk. To je šikulka. Ale možná, že se mi to podaří všechno naskládat na motorku. Všechny ty píčoviny, co tady ještě mám, tak to bude snad v pohodě. Jsou zničený kovy, kdybych mohl recyklovat, ale že bych si tady kvůli ním chtěl zdržet. No, hele, uvidím. Tak počkejte, naložím ty dvě XKL-ka na motorku. Naložím, výborný. A co tohle? Nenaložím. Aspoň M-ka naložím na motorku, nenaložím. Mám nějaký S-ko? Nemám žádný S-ko. No, nevadí, jedem. To je dobré, tam se vejdou dvě XL-ka, vidím úplně přesně. Tak, to bychom možná, už tady jen dvě. A jsou to, je to M-ko a large. To je opatrně. Možná moh, ne do prdele. Jo, výborně, tak to dámy a pánové, pobereme všechno. Díky bohu, že ta motorka vezme dvě XL-ka.
A jak jsme tu skončili, no, to ještě je párkrát sken, no. Podpůrný skelet. Bola úroveň 2. Skelet a bola bych se mi možná ale vyšli totiž na... Na to, na bok. No, uvidíme. Jak moc je velký ten skelet? Docela dost velký. Hello. A tady je fokus ten materiály. Large. To už neunesu. Krucinál. Je hrozný. Byl ten skelet, krucinál. Tady někde, ne? Ne, bola. Bylo tu ještě něco, jak jsem tady sejmul toho jednoho týpka. Či všechno oskenovat, než tu všechno zapomenout. Že tady to mohlo se dobíjí baterky sami o sobě, bohužel dost pomalu, že smolík. Protože to už nic není, tak kde byly ty bola? Co je tamhle to, kruci? Jo, vlastně, to je ten skelet, jo, ty bola jsou někde uvnitř. Jo. Se musí tu dma. Bola si určitě vezmu. Teď přemýšlím, jestli se mi to podaří nějak srovnat. Jo. Čekejte, a ty bola, kdyby se mi podařili dát. No. No, už bez tak nějaký bola nesu. Jedem. Tak a tím jsem asi plně naložený. Já tu dma se ven nedostanu, sakra. Blbé. A co jsem tu nechal? Nechal jsem tu skelet. No tak na skelet asi mrdám. Sice bych ho mohl vrátit za nějaký lajčíky. Asi neblbost, to je jejich skelet, na to jebu. Akorát mohl někomu dát do sdílený schránky, ale to pro mě není důležitý. Ne, počkejte. Je to skelet, že jo, tady ta blbost. Podpůrný skelet úroveň 1, tak na to už úplně jebu. Dobrý. Máme všechno. Máme všechno, co je zapotřebí. Koukejte na ten náklad, to je úžasný, lidi. Tak, dneska jsem... Jú, počkat, chirální krystal. Chirální krystal ještě uvezem. Výborný. Ideální krystaly bych mohl taky hledat. No a přátelé, já jsem se rozhodl, tohle fakt vydám jako jedno video na YouTube, pokud to nebude moc dlouhý a pokud to zvládnu vyrendovat nějak slušně, protože jak říkám, nedělali jsme tu nic velkého. Nebo možná se ještě podíváme, jestli tam nebylo něco zajímavého na začátku, jako něco jiného než tady toto popojíždění sem a tam, a jestli ne, tak... Hotovo 20. Ten náklad, to je úžasný. Tak, co z toho je ztracený? Tady... Tady není nic, takže vlastně všechno je moje. Ne, čekajte, to je sklad, co mám u sebe. Spojně na boty a tady mám všechno, všecičku na zádech, co chci uskladnit. Děkuji, děkuji. Taká keramika. A zapamatuju si, že u inženýra mám spoustu materiálu. Tam to nezapomenu. Jo, ale bola se taky uklidím. A tím to máme, přátelé, hotové. Máme prázdný náklad, prázdné věci. Ať je ta motorka číkoliv, tak ji zaparkujeme tady někde. Tak, aby byla k službám. A přátelé, to bychom měli. Já si to radši uložím, kdyby náhodou. Mám pocit, že některý mise jsem dělal znova. No a čím bychom měli hotovo?